Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkoumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Moc krásný večer, vážení posluchači, diváci. Já vás zdravím u vysílání nebo napřímo, vy, kteří jste. Jak vidíte, začali jsme trošičku později, protože, co se nestalo zase, Milan Vidlák opomněl na to, že dnes má vysílat. Já ho celkem chápu, on má velkou honičku z uzávěrku svého časopisu Šifra, čili finišuje, musí něco dodělat, zapomněl na to, neměl vůbec na to myšlenky, takže ale slíbil, že když se mu to povede včas dodělat, takže se ještě přihlásí. Máme to vyzkoušení spojení, takže jestliže se Milan přihlásí, tak to bude v pořádku, jestli ne, no, tak to budeme muset vystačit, i vy budete muset vystačit s dnešním pravidelným teda hostem a dnešním jediným Honzou Piroutkem. Ahoj Honzo, já tě moc vítám ve vysílání. Ahoj Pavle, zdravím tebe i všechny posluchače a diváky. Ano, mimochodem Honza taky měl dneska moc práce, přiznej se, že si taky, když jsem tě volal ve 8:45, tak si taky říkal, je, já na to úplně zapomněl, ale nějak to dáme. Je to tak, ano, byl jsem na takový soutěži, ale to bych možná mohl divákům říct na takové odlehčení. Musím říct, že jsem nadšený z toho, že se konají třeba soutěže mladých lidí, a to jako žáků základních škol a středních škol v kybernetice a robotice. A protože to je můj obor, tak jsem byl dneska dokonce předsedou takové jedné soutěže, kde se zúčastnilo 14 týmů, z toho 7 týmů bylo ze základní školy a 7 ze střední škol, a v podstatě měli každý takového robota, autorobota, pomůcka autorobot, a jezdilo to po takových těch čárách černých. Aha. A bylo to neuvěřitelně krásný s těma mladými lidma jako se bavit o tom, jaký měli potíže při konstrukci těch zařízení, jak řešili programování a tak dále. Takže máme nadějnou mladou generaci, nejsou to všechno jenom jako děti, které sedějí u počítače a hrajou jenom bezduché hry, ale jsou mezi náma prostě děti a rodiče, myslím si, že to je zásluha i rodičů a učitelů taky, že je vedou k práci, která má rozhodně nějaký smysl, protože je to sice taková jako schola ludus, podle Komenského, škola hrou, ale je to báječný, protože lidi, kteří už si jednou zkusí naprogramovat něco a ono to funguje, tak je to chytí. Já si vzpomínám, že já jsem na tom úplně stejně, já když jsem poprvé rozhýbal nějaký stroječek, který řídil jako mikropočítač, tak jsem z toho byl úplně hotový, tak jsem nadšený, že jsem vdechl život nějaký mrtvý hmotě. Jo. A ty děti byly jako opravdu úžasný a bylo vidět, jak jsou do toho zapálení, tak chtěl bych jako trošku tak nějakou dobrou zprávu pro naše posluchače, že jsou mezi náma rodiče a učitelé a děti, kteří berou tyhle věci takhle jako realisticky a prakticky, a má to určitě obrovskou budoucnost. Tak to jsme na tom úplně stejně, Honzo, s tou radostí, já taky, já byl na tom velmi, velmi podobně a jsem do dneška, já se k tomu zase pomalu vracím, k tomu programování, protože to byla
doba, která mi utekla. Jo? To bylo prostě, já jsem skončil někde u těch, já nevím, jak bych to řekl, logických obvodů a podobně, ale to není moc pro posluchače. A ty procesory mi nějak utekly už a teď se tomu se snažili nějak vracet. Je to těžký teda se do toho dostávat už v tomto věku, protože to myšlení už je nejenom tady v tom, ale prostě i v tom obecným jaksi prostoru už je úplně jiný myšlení dnešních lidí, než jaký bylo dřív. A ono se to projevuje i v tom programování. Jo. Takže já tomu fakt kolikrát dost dobře nerozumím, jak ty programátoři uvažují kolikrát. Je to zvláštní. No. Je to jiný jazyk. My jsme ještě, Pavel, programovali velmi sériově, třeba kdo zprogramoval někdy třeba v jazyce Basic, nebo nesmírně přívětivý. Tak to bylo tak, že se kladli za sebou instrukce, občas tam přišel nějaký rozhodovací blok, skok a hub a už to šlo. Ano. A dneska se programuje paralelně. Já jsem poslední programování páchal ve úžasným vývojem prostředí moravských přístrojů. Snad to nikdo nebude brát jako reklamu, protože zase náš pořad poslouchá tolik lidí a moravské přístroje mají takzvaný control web, což je vývojový prostředí, který běží normálně na PCčku, oni dodávají karty se vstupem a výstupem, analogový, digitální a tak dále. A je to nesmírně komfortní, protože tam si uděláte grafický rozhraní a pak tomu těm jednotlivým grafickým prvkům, což jsou potenciometry, měřáky, teploměry a tak dále, nasetuje si tomu ty vlastnosti a ono to běží jakoby paralelně, což je úžasný. Takže dneska to programování je třeba zase v mnohem hodně snažší, protože když my jsme něco programovali v Assembleru, na to víte všichni, kdo hodně něco, to je vlastně něco strašného, to je v podstatě jakoby ve strojových nulách a jedničkách, víceméně. Jo. A dneska máme ty programovací jazyky tak nesmírně uživatelsky přívětivý, že doporučuji posluchačům, kteří mají o to trošku zájem, se do toho klidně i ponořit, protože je to nesmírně zábavný. A když potřebujete třeba doma regulovat zalejvání na zahradě nebo cokoliv jiného, nebo topení, tak to všechno se dá dneska velmi snadno naprogramovat a nestojí to svět, jako dá se to poslušný peníze. Jo? Je to dostupný, i že si to můžou ty děti koupit, nebo když si to koupí svým dětem a nezrujnuje to jejich domácí rozpočet, což je fantastický. Jako. Takže to je, jako, je to nesmírně nadějný, že vlastně dneska už může programovat i pětiletý kluk, tam byl jeden v té. A proč ne? Je to docela možné. Ano, ty děti už prostě uvažují dneska naprosto jinak. Ano. Dobře, Honzíku, to jenom, aby tak na začátek taková zajímavost, protože a pozitivní zpráva. Moc lidí asi toto zrovna zajímat nebude, takovéto věci, ale mělo by, protože ono to všechno ze vším souvisí, věřte mi, všechno ze vším souvisí. Proto jsem poznamenal, že i to myšlení těch lidí je úplně jiný, než bylo naše, a to nejenom prostě v tom programování nebo v čemkoliv jiném, ale i v tom běžném životě. Úplně jiný myšlení. Já kolikrát dost podivně, jak bych to řekl, nerozumím určitým lidem mladým, který se o něčem baví. Já jim fakt nerozumím, o čem se baví. Opravdu je to velmi těžké kolikrát. To jen tak pro zajímavost. No, a my jsme tu samozřejmě ve Zkumavce. To znamená, že bychom se měli v první řadě věnovat tomu, jakým způsobem se vlastně podílí na těch různých všelijakých dezinformacích, nebo jak bych to nazval, právě mainstream, Česká televize, možná i Český rozhlas a podobně, i když tady na tom trošku lépe. Nicméně pro začátek bych vám možná jenom ukázal takový graf, jestli se mi to povede nacpat na obrazovku, tak to není zrovna ono, to je zajímavý, proč to už tady mám tohleto. No, tak zase se stala nějaká se stala tady nějaká to. Není možné. no nic. Chtěl jsem vám ukázat graf. Ještě moment, možná, že tady se na to koukneme. Ještě jinde, já jsem to tady asi špatně nastavil. Pavle, já mám taky na svým monitoru jenom sebe. Ne tu plochu, kterou máš. Jo. Ještě chviličku. Aha. Tak jsem měl takový kvalt trošku, tak mi to... Já to tam udělám hned. Tady to asi bude, ano. To je ono. Tak, já tam pustím tě
to, co je třeba, už to tam máš. Ano, teď se mi to líbí. Už tak, a teď já tam pustím Krav, no, teď tady mám ještě Milana Vidláka, který tu ještě zase není zatím. Tak, koukněte na to. Koukněte na to, vážení posluchači, především teda diváci, na to koukněte, posluchači asi z toho moc mít nebudou. Posluchačům řekneme, že to padá ze 70 na pod 40, kolem 30 až dokonce. Dokonce až na 30%. No. Mrkněte na to během 20 let, kam to ten náš mainstream dotáhnul. A to, když potom slyšíte, co si dělají sami ty výzkumy a průzkumy, Česká televize si zadává, no tak tam vidíte přesný opak. Samozřejmě, že jo. Ale tady je úplně jasný. Důvěra médiím spadla z asi z 73% na 32, průměrně, řekněme 35. Řekněme 32-35%, čili na půlku za 20 let. Ale pozor, ten trend od roku 2015, kdy se mírně zvednul, nevím, čím to bylo, teď ale o to víc rapidně klesá, a to prakticky ve všem. Tady je důvěra televizí, důvěra tisku, důvěra rádiím a důvěra internetu. Ve všech ukazatelech jde rapidně, ale hodně rychle dolů, řeklo by se ročně tak o 5%. To je docela síla, protože jestli takto půjde dál, no tak nevím, co s tím budou asi dělat. No, naštěstí určitě mezi tyto média nebudeme patřit my jako alternativní média, protože s náma se určitě nepočítá, jak je znám. Nás ani nesledujou takhle samozřejmě. Nás ani nesledujou, takže s náma se nepočítá. Ale nemyslím si, že by to s náma bylo tak špatný, protože v roce, já nevím, 95 tady ještě žádný alternativní nebyly, dokonce ani v roce 2000, ani v roce 2010 tu nebyly žádný alternativní média, co se týče rádií a televizí. Myslím, že jsem s tím začal tak trochu v tom roce 2015 nebo 14, dokonce i já tady se Svobodným vysílačem. Od té doby to přibývá, všimli jste si možná, že přibývá hodně těchto alternativních médií, ale myslím si, že žádný, a možná, že Honza to potvrdí, není prostě tak široce rozkročený, jak je to dneska moderní říkat, jako Svobodný vysílač, protože my tu máme prakticky od ezoteriky, přes duchovno, po politiku, já nevím, vědu, všechno možný, všechno tu máme a všechno má své posluchače. Takže myslím si, že to je dobrý takto. Já myslím, že to je hodně rozkročeno, protože je to tak široký záběr, že kdybych to měl sledovat, takže kdyby se mě někdo ptal jako na cokoliv, co Rádio Svobodný vysílač vysílá, tak v žádném případě nevím ani. Ani nevím, protože opravdu je toho tolik a některé věci já za stolik nesedu, třeba přiznám si, že na tu esoteriku já moc nejsem a tak dále. Ale fakt je, že pořád ještě na Rádiu Svobodný vysílač zaznívají jakoby nejednobarevné názory, což jsem rád. Jako jo. Ano, dokonce i v našem pořadu Zkumavka my dost často nemáme úplně shodný názor ani já s Milanem, ani ty s Milanem, nebo on s tebou a se mnou a my navzájem. Prostě občas máme každý úplně jiný názor na to, nebo jiné nazírání. Ono, ten názor je takový blbý slovo, protože názor znamená nic nevědět, ale my opravdu nic nevíme na beton a my to hlavně přiznáváme, že to nevíme, protože těch informačních kanálů je sice dost, ale taky sami nevíme, komu a čemu máme věřit jako absolutně nebo hodně, a tak nezbývá, než použít takový ty, řekněme, průsečíkové metody. To znamená, když o něčem mluví alternativa a z více pramenů a pak o tom též už mluví i mainstream a najednou se to potkává v jednom bodě, tak samozřejmě takové informace už mají větší pravděpodobnost, že jsou pravda, protože už tam není jakoby cítit ta manipulace. Jo? Už se to odhalí, jakoby. Ale dokud jsou ty informace hodně třeba mladý, čerstvý a tak dále, tak je dost těžký něčemu důvěřovat, protože jsme byli už obelháni tolikrát,
že opravdu ani my nevěříme těm médiím, to se nedá nic dělat, bohužel, tak to je to smutný. Dříve ke cti každého novináře patřilo, že ověřoval informace z více pramenů a právě to bylo jeho největší poslání, že uměl jakoby ověřovat ty prameny, jo? Že tohleto průsečíkování dělali za nás novináři. Ano. A dneska to průsečíkování je možná dokonce úplně zakázaný a v těch mainstreamových médiích ty redaktoři, někteří musí možná mluvit jenom jednobarevnou řečí, což je jako blbý samozřejmě. Tomu nás teda jako nikdo na Rádio Svobodný vysílač nenutí a ještě jsem teda nikdy nebyl na Rádio Svobodný vysílač spohlavkován za to, že nemám shodný názor s Milanem Vidlákem anebo s Pavlem Hlávkou. To se nikdy nestalo. Jo? To říkám na svůj čest. Oni mě to klidně řeknou, že se mnou nesouhlasí, řeknou svůj názor nebo prostě své informace, což je naprosto v pořádku, ale nikdy nejsem jakoby okřikován nebo peskován za to, že něco říkám nebo že prostě se k něčemu vyjadřují tak, jak se to jim třeba úplně nejvíc nelíbí. Což je skvělý, takhle má vypadat diskuze, ano? Že se střetávají názory a informace a dojasňuje se a jakoby se projasňuje význam těch informací. To je úžasný. Proto já tady celkem rád vystupuju, protože mě nikdo neokřikuje. Ono to bude tím, že my nejsme nikomu poplatní. Nikdo nás neplatí, ani žádná politická strana, ani žádná neziskovka, nic. Takže my opravdu nemusíme, když někdo něco řekne, tak nemusíme ho za to okřikovat, protože nám ty peníze nějak to neomezí, až řekne, kdo chce, co chce. Jo, takže je to úplně přesně o tom to je, zjišťuju, že to přesně o tom to je. Není možný být i v dobré vůli placen nějakou třeba, já nevím, politickou stranou, která je sice pronárodní, třeba jako, já nevím, kdo, SPD nebo takto, ale není to dobrý. Není to dobrý, protože v okamžiku, když se proti tomu něco potom řekne, tak oni, a pozor, my vám platíme, neměli byste tohleto dělat, no, nebudete dostávat peníze. To se nám nemůže stát, to je úžasné. A proto my to nikomu nesloužíme, nikomu jsme nezávislí, můžeme se často i mýlit, a asi se i mýlíme, ale mýlíme se sami za sebe. Jako já se mýlím jako Jan Piroutek, ne jako mluvčí nějaký strany, ano, nebo dokonce skrytýho nějakého proudu, nebo co já vím, mafie, nebo agentury a tak dále. Na to jsem naštěstí moc malej pán a nezajímavý. Takže to je i výhoda, že můžu vlastně říkat, co si opravdu myslím. To je tady ještě zajímavý k té důvěře, jak jsem tam pouštěl ten první graf, tak je tady ještě druhý graf. Koukněte se na to. Tady je důvěryhodnost nebo nedůvěra, respektive nedůvěra v procentech podle věkových skupin. A vidíte, že největší nedůvěra v roce 2004 to bylo 17,7% u mladých lidí 18 až 29 let, ale v roce 2016 už je to 55%. To je nárůst jako blázen. Nejvíc u mladých lidí. A to říkají, jak jsou ty mladí lidé prostě jim poplatní, nebo respektive jak ty mladí lidé umí přemýšlet a podobně. Takže to je u mladých lidí. A zajímavý je, co tady píšou dál u mladých lidí, že to je takto. A vůbec nejčastější je nedůvěra k médiím mezi nezaměstnanými a nízkopříjmovými skupinami populace. Jak uvádějí výzkumníci, data v tomto případě potvrzují jejich očekávání. Ale jak je možný, že ty nejmladší teda jsou podle nich nejmín jaksi vzdělaní lidé, kdy říkají, že ty mladí jsou sami inženýři, všichni mají školy. A tady zase to vypadá, že jsou nezaměstnaní, a to jsou většina těch mladých, hodně jich nezaměstnaných, a že jsou nevzdělaní, protože mezi těma prej je ta největší nedůvěra. To je zajímavý srovnání. Je vidět, že vůbec, že a dělají, co dělají, tak nejsou schopni to nějak okecat. No, a mě to důvěru vzbudit, jo. A to si myslím, že je jejich největší ostuda a selhání, jako protože novinář bez důvěry je prostě zbytečná figurka. Já neříkám, že nás poslouchají mladí lidé, taky ne, taky opravdu velmi málo, ale my neříkáme to, co říká tady mainstream.
Jo, takže asi tak. No. Dneska na ty studenty se neustále odkazují. Mimochodem, my určitě budeme hovořit vzhledem k tomu, že chceme poukázat na to, jak opět šíleně manipulovala Česká televize a nejenom Česká televize ohledně právě 30 let výročí té hadrákové revoluce, jak se říká, sametové. Co všechno vysílala a stále ještě vysílá, to už je měsíc neustále vymývání mozku něčím, čím vlastně vůbec mu nemuselo být pravda. Neboť, Honzo, neboť třeba na Primě běžel nějaký pořad a ty jsi si toho všimnul, ano. Tak prosím, zkus o tom něco povědět. Ten pořad se jmenuje Utajené příběhy českých dějin Římská 2, takže musela být i nějaká Římská 1. A protože já se na tu televizi přiznávám, nedívám moc často, nemám čas, protože se věnuju prostě jiným věcem, jako reálným, nejenom sezení u televize. Tak když jsem si ten pořad pustil, tak jsem opravdu povstal ze židle, jak se říká. Protože tam mluvili vesměs lidé z úřadu na dokumentaci zločinů komunismu, nebo tak nějak se ten úřad jmenuje, neberte mě prosím za slovo, ale většinou to byli tito lidé a byli tam ještě i jiní a v podstatě snažili se jakoby dopřesňovat věci, které nám v roce 1989 nebyly úplně jasným. Já se přiznám, že v roce 1989, když byly první informace ohledně studentských demonstrací a toho, že policajti to tam rovnají vodníma dělama, tak jsem si říkal, no to je takhle už mnohokrát se stalo. Když už se začalo referovat o obušcích, tak už jsem jako mírně mě tuhly rysy a ruce v pěst. A když přišla informace o smrti Martina Šmída, což byla fingovačka, protože to bylo v režii STB a v tomto pořadu to bylo naplno řečeno, ano. Že samozřejmě ten Živčák měl instrukce od STB, že národ se jim nedaří ani tím mlácením pendrekama dostat dostatečně do varu a oni to chtěli, takže udělali tuhletu fingovačku s mrtvým studentem a sám si vzpomínám na svůj pocit, že v tu chvíli, jakmile jsem se dozvěděl o smrti studenta, tak mě došlo, že jsem si řekl sám sobě, tak oni už ty hajzlové zabíjejí naše děti a já jsem v tu dobu byl učitelem na průmyslovce, jo? Takže člověk, který učí někde nějaký děti nebo studenty a tak dále, tak nemůže mít úplně negativní vztah mládeži, snad pro boha, ne? Ano. To by tam nevydržel nebo nedělal by to. Jo? A samozřejmě, že k těm studentům máte velice pozitivní vztah, když se je snažíte něco naučit a tak dále. Já jsem je teda neučil žádnou politiku, ale elektrotechniku a měření a automatizaci a tak dále. A když tato ta informace se dostala, jakože je potvrzená, protože ona byla dokonce jakoby potvrzovaná ano. Z více míst, ano. Tak zafungovala jako časovaná bomba. Já to říkám zejména pro ty, kteří to nezažili. Jako my jsme pamětníci s Pavlem Hlávkou, takže my to byl na tom, já musím jenom říct, já jsem byl na tom naprosto stejně. Taky jsem tomu furt ničemu nevěřil, taky jsem to bral furt jako takhle, ale toto mi taky zvedlo ze židle a úplně změnilo mě myšlení. Úplně jsem jako změnil prostě k tomu absolutní postoj, řekl jsem a dost, už toho mám plný zuby, tak jestli nám ty hajzlové budou vraždit naše studenty a naše děti, tak už si zasloužejí přes držku. Ano. A taky, že jo, to měli dobře, samozřejmě jsme jim to spolkli i s navijákem, ano. Jak já, tak ty Pavle, že jo, že ano. To takhle všechno bylo. Rozbláznilo nás to jako rodiče a prostě dospělí lidi, kteří mají děti, rozbláznilo nás to do běla a v tu chvíli jsme byli schopni normálně jít a dát těm fízlům do držky. Jako opravdu nemilosrdně se s nima servat jako psi, protože to už přehnali, když je zabili našeho studenta. Pak se teda ukázalo, že to bylo... Je vstal z mrtvých, co? Ano, ale dokonce chudáci tam byli dva, Martinové, Šmídové studenti, že jo? A oba z toho byli jako hodně překvapeni a ten jeden pak říkal, no, sahla na mě smrt, že jo? Když se v něm ta informace jako rozšířila. Takže nakonec se ukázalo, že to byl podvrh, ale ten národ už byl v takovým varu a už byl tak prostě odhodlaný, že asi by potom se to, ne asi, určitě by se zvrácení té 80.
té deváté, jakoby z roku 89. sametové revoluce, určitě neobešlo bez krve taky, když si uvědomíme, že v tu dobu komunisti a estébáci měli v rukách veškerou policii, měli lidové milice, ty měli samopaly. O policiích nemluvím to, ty byli taky vyzbrojený, dokonce i těžkou technikou. A to nemluvím o armádě. Armáda byla vyzbrojená tankama, otečkama a tak dále. Prostě kdyby chtěli, kdyby soudruzi chtěli, tak to tady srovnali do jedné hromady za pár minut, jako jo. Ale nestalo se to. Takže bylo vidět, že to celé bylo nějak řízeno, že to bylo nějak domluveno. A teď jsme u toho, k čemu se chci dostat, jako takovouhle dlouhou okliku, moc se omlouvám, ale je to zajímavý. V tom pořadu Utajené příběhy českých dějin 2 z úterka 19. listopadu na televizi Prima, kdo máte možnost jakoby vyčítat z archivu, tak se na to mrkněte, protože tam ty lidi říkali, že vlastně perestrojka přišla, že jo, to bylo spojováno s jménem Michaila Gorbačova, my jsme tady byli nadšeni, že konečně komunismus dostane trošku, aspoň víc lidskou tvář, protože předtím ji rozhodně neměl a teď mě možná budou mnozí posluchači proklínat a říkat, to je ten blbec, který byl rád, že spadnul komunismus a teď se podívejte, co máme teď, tak ono je to trošku jinak. Ano, já jsem rád, že komunismus spadnul, ale to, co máme teď, je taky blbě a musíme to hlídat, korigovat a tak dále. Což za toho komunismu to nepadalo v úvahu. O tom teď právě hovoří ty milionové chvilky, že by se to mělo hlídat, že to je blbě. To je právě takovej zmatek. Nastal neskutečný zmatek. Oni se mýlej v jedné věci. Oni chtějí měnit lidi, ale nechtějí změnit systém. A systém máme chybnou ústavu, úmyslně. Jo? A v tom je potřeba udělat změny, ne vyměňovat jednotlivé politické figurky, protože oni dělají v podstatě to, co musí. Ten systém je k tomu donutí a tak dále. Ale vraťme se ještě k tomu pořadu Utajené příběhy českých dějin. Tak tam ty lidi, co tam jakoby referovali o tom roce 89 a zejména o tom 17. listopadu a dnů následujících, když docházelo k těm jednání, pak jedná Havel s Adamcem a tak dále, tak vlastně přiznávají, že byla jakási předdomluva mezi Ruskem a Amerikou a že už bylo nachystáno předtím dávno, protože už se dělily věci v Německu a v jiných zemích okolo, že skončí Varšavská smlouva a na základě toho, že se zruší i NATO. Ano. A teď tam padla tato věta, že Michail Gorbačov byl Američanama podvedený, nebo prostě Západem, abych nebyl takhle adresní a já to nerad říkám to slovo, protože to evokuje, že mám něco proti americkému lidu, a to v žádném případě, jako nemám nic proti ruskému lidu nebo českému lidu. Ale prostě, že Západ podved ty Rusy v tom, že ačkoliv Varšavská smlouva rozpuštěna byla, tak na to ne. A tím pádem... Naopak na to se začalo zápětí rozšiřovat, že? Naopak se začalo na to rozšiřovat a tak dále. A to samozřejmě vyděsilo ty Rusy. Protože Rusové mají velice špatný zkušenosti jak z první, tak z druhé světové války. Vždycky je ten Západ nějakým způsobem podtrhnul. Konec konců nás taky v Mnichově. Vzpomeňme si, jak to bylo v Mnichově. Ano, Anglie a Francie měla s náma pakt o spolupráci vojenské a vzájemné obraně a byl to kus papíru, protože ono, víte to, když máte silnýho bráchu a slabýho bráchu a ty mají mezi sebou domluvu, tak když slabý brácha chce, aby mu silný pomohl, tak on řekne, kašlu na tebe. A co jako uděláš? Ty seš ten slabší, takže drž hubu, nebo ti ještě fláknu přes celou hubu a je to vyřešený. Takže jako kamarádit se s velmocema pro Českou republiku, jako fanatickým důvěřovat například, že rozhodně nás zachrání a tak dále, je projev naivity. Nestalo se to nikdy v historii, že by velký brácha pomohl malýmu, když se mu to nehodí. Malý brácha pomáhá tomu velkýmu, až se servilností tomu jakoby příznačnou, pomalu mu čistí boty a nosí svačinu, ale když velký brácha má toho malého bráchu ochránit, tak se to nestane. Takže to je dost důležité. A takže znova zdůrazňuji, že na mainstreamu, na Primě, v tomhle pořadu bylo naplno hubu řečeno, že v podstatě ty východní země byly podvedený, nebo zejména teda to Rusko, protože Varšavská smlouva se zrušila samozřejmě a na to se posílilo. Takže z toho i vyplývá
to, že když nastoupil k moci Vladimír Putin, který je dost mužem činu, já ho nějak neobdivuju, protože je to taky svým způsobem diktátor, jako jo, ale osvícený, řekněme. A v takových těch testech oblíbenosti u nás vyhrál Karel IV. To byl pro Boha taky diktátor, to byl král, jo. Ale byl to král, který aspoň trochu si uvědomoval, že jeho posláním je chránit svůj lid, nebo aspoň nehubit, jo, nebo mu nekonat v jeho neprospěch. A to si myslím, že se o Vladimíru Putinovi dá říct taky, že ať je jakýkoliv, ať řeší jakýkoliv třeba i svý osobní zájmy a podobně, tak on se snaží si to aspoň nerozházet se svým dělným lidem. Tedy s lidmi, který ho živí, jo, který ho prostě mají rádi a který by pro něj pomalu dejchali. Takže v tomhle on je chytrej, mnohem chytřejší. A to je taky první vlastně ruský vůdce, který rozpoznal, že se nedá věřit těm okolním mocnostem. Řeči o tom, že Rusko rozpoutá další světovou válku, mně připadají hloupí z toho důvodu. Když si poslechnete v podstatě mainstreamového Andora Šándora, pana plukovníka nebo generál dokonce, což je expert na ty mezinárodní vztahy a nebezpečí a podobně, tak on říká, no, Rusko je 15x slabší než NATO. Zně, aby začali. Oni si dovolili samozřejmě nějaký jakoby trošku vojenský šprajc a tak dále, vyskrym a podobně, když mají dobře spočítaný, že se tomu NATO nevyplatí jako rozpoutat jadernou válku, a samozřejmě v NATO nejsou taky žádný pitomci, tam mají analytiky zrovna tak geniální, jako mají v Rusku třeba, nebo i v Číně, nebo kdekoliv jinde, a vědí, že do čeho se půjde a do čeho se nepůjde. Ano, co bude velký malér, co nebude. A protože, jak říkám, to Rusko je asi 15x slabší, než je NATO, tak ono má vlastně možnost jakoby vyhrát nebo aspoň uhrát remízu jedině skrze jaderné zbraně, ne v konvenční. A to je strašně nebezpečná hra, protože když naženete někoho do kouta a on už nemá jinou možnost, než použít ty nejsilnější zbraně, ty nejnebezpečnější, ty svět zničující, no tak samozřejmě si to třikrát rozmyslíte ho napadnout. Takže já si myslím, že ani na to nenapadne Rusko, protože Rusko je pořád ještě pro ně ten jedovatý pavouk, který ho když klepnou přes prsty, tak může zahubit i je. Jo? Takže nadále bohužel díky atomovým zbraním je pořád vlastně světový mír a není celosvětová válka. Je to možná můj naivní jako představa, ale tak to aspoň já vnímám já z horizontu svých 63 let věku, jo? Jak to tak jako sleduju všecko, tak si myslím, že bohužel je to strašný, ale lidstvo je tak pitomý, že se dosud jako neservalo ve třetí světové válce právě taky kvůli tomu, že se vlastně navzájem jaderně ty velmoci drží pod krkem. Naprostá pravda, všimně si jenom, jak se změnilo vyjednávání se Severní Koreou v okamžiku, když získali jaderné zbraně, a jak si pořád troufají na ten Irán, který ještě údajně nemá, ale já si myslím, že v okamžiku, kdy je získá, protože on teď tak hloupě vypoví prostě tu smlouvu, že jo, ta Amerika, vypoví smlouvu hloupě o tom, že aby Irán nedělal, nevyráběl jaderný zbraně, a oni jej vypoví. A pak se diví a pak říkají, ale on ten Irán začal zase jakoby dělat ten vývoj těch jaderných zbraní. Jo, diví se. Oni jej vypoví a oni se diví, že no, chápeš to tohleto, Honzíku? Já tam vidím jednu věc jako ve Spojených státech. Proti lidu Spojených států samozřejmě nic nemám a nikdy se neměl, nikdy mít nebudu. Ty za nic nemůžou. Oni mají svůj establishment, tak jako my jsme měli za komoušu nomenklaturu. Ty rozhodovali za nás a bez nás, a kdo by si dovolil držkovat, tak mu dali náležitě, ukázali mu, kdo je tady pánem. Jo. Mm-hmm. A podobně je to samozřejmě ve Spojených státech, kde je establishment. Což znamená, že to je vlastně ta vrstva rozhodujících úředníků. Rozhodující úředníci jsou takový úředníci, kteří samozřejmě musí dodržovat tak nějak ústavu, ale ústavy jsou psány vágně a volně, ale oni mají v rámci té ústavy a zákonu možnost a právo rozhodovat za druhé. Proto jim říkám rozhodující úředníci. A to je taková vrstva nedotknutelných, jo? Untouchable. To jsou lidi, kteří jsou v těch úřadech celý život třeba. A oni samozřejmě nechtějí přijít o svoji moc, volby jsou svým způsobem i trošku šaškárna pro občany, protože se na to věnují obrovský milion a ty kandidáti se navzájem osočují a tak dále. A to se jim tyhle těm hochům, co jsou v těch funkcích úřednických, hrozně líbí, protože vlastně
ta radost i hněv, a to hlavně hněv lidu, se soustředí na politiky, ale ne na vysoký, mocný a rozhodující úředník. Co stojí v pozadí, ano, co stojí v pozadí, který nejsou volení. Ano, teď si představme, že leta, spoustu let, jakýsi úředníci, jakási úřednická vrstva, nedotknutelných téměř, plus ještě ti lidi, kteří drží v ruce prachy a mají právo je emitovat, že, vysvět a tak dále, tak tyhle lidi najednou se jim stane, že si ten lid drze a vzpůpně zvolí nějakého Trumpa, který už tý kampaní hovoří o tom, že to, co tady bylo doteďka, že je něco neuvěřitelné, že to byla prostě sprostota strašlivá. Samozřejmě ten lid ho díky tomu zvolí, on má taky samozřejmě svý omezení a tak dále, ale z kraje vydává prezidentské dekrety a establishment dělá všechno pro to, aby to nešlo. Ano, teď zrovna běží, pořad na ČT24, a tady, já to tady sleduju, protože my se snažíme tu lištu ČT24 sledovat, a teď zrovna tam běží o tom, jak ho snaží se vyšetřovat, že jo, ten telefonát Trump, Zelenský, že si dovolil někomu zavolat a že si dovolil o něco požádat vůbec, jo, takže to je velký problém, teď jsou tam z toho neskutečný výslechy, tady si přejou arest pro Trumpa, zavřít ho a podobně. Ano. No tak kdo to asi chce, že? Takže no, kdo tam je ten nejmocnější člověk? Lidem zvolený prezident, ať už jakkoliv, jako já mám výhrady k volbám, protože se vždycky manipuluju, ale nakonec to dopadlo tak, že si americký lid zvolil Trumpa a najednou jeho služebnictvo, jeho poskoci, ti, co mají mu ve všem pomáhat, mu jenom hází klacky pod nohy a od rána do večera by ho vyšetřovali za kde jakou pitomost, že si zavolá někým z jiný země. Mě, pro boha, je to prezident, ne? Ano. A je to Američan, rodilej Američan. Naprosto jako v pohodě. Říkám, já neadoruju žádného politika, nikdy. Ani Miloše Zemana, ani Václava Klause, ani Vladimíra Putina, ani Donalda Trumpa a tak dále, protože vím, že co to jenom lidé, a oni žijou v nějakým neváku. To znamená, že mají okolo sebe mocné lidi, kteří, když by se chovali příliš jakoby pro lidové dobře, tak dostanou náležitě přes prsty. U toho Vladimíra Putina je to možná ku podivu nejlepší, ten se jakoby nedá. A rozhodně jsem ještě nezažil za poslední roky, že by vymyslel nějakou lumpárnu, která by jakoby všemu pracujícímu lidu bývalého Sovětského svazu, nebo dneska aspoň Rosie, Ruska, že by nějak vyloženě škodil. Což je u mě dobrý, jo. Je to samozřejmě, buďme na pozoru, protože je to diktátor a člověk, který jako rozhodně není bezmocnej, ale protože všichni ty vrcholoví politici musí vždycky poslouchat koho si v zákulisí, kdo to platí, kdo tahá za ty nitě, kdo jim může vyhrožovat vším možným, nejenom ztrátou jako funkce, ale i třeba životem, tak to není sranda v tom jako vykličkovat. A jako zkuste si představit, že byste pozvali domů na kafe Donalda Trumpa a Vladimíra Putina. Jestli by jim to dovolili doma. No samozřejmě, že ne. Jo? A oni by možná docela rádi se někde sešli na jakoby na neutrální půdě, hlavně bez špehování a bez odposlechu, a řekli si, tak hele Donalde, tak hele Láďo, jak to vidíš, jako já rozhodně nechci, aby jsme se servali, to je přece blbost, to, aby jsme se navzájem zničili. A myslím si, že by v tom byli velmi zajedno. Jo? Jenomže oni ty jejich establishmenty neustále pošťuchují, jo? A obávám se, že to pošťuchování ze strany jakoby amerického establishmentu, ne amerického lidu v žádném případě, ten je samozřejmě mírumilovnej, akorát, že je manipulovaný jako by všichni, tak ty by jako tomu nepřáli samozřejmě, tomu světovému míru, jak se říkalo. Jo? Pro ně to není výhodný. A myslím si, že politici mají ty lepší aspoň, mají spoustu práce s tím to nějak ukočírovat, aby k nějaký válce nedošlo, protože ty mnozí, ty jestřáby, ty se na to úplně klepou. Že? Už dlouho si jakoby nebouchli, už dlouho si nevystřelili pořádně. A víme, že válka je vždycky pro někoho výhodná, jinak by nebyla. Vždycky, vždycky především pro banky. A rozhodně není výhodná pro lid, pro občany, ano. Lidi, kteří ráno si vemou bandasku s kafem a sváču a jdou do háku. Jako ty rozhodně žádnou válku nikdy nechtěli, nechtějí a nikdy chtít nebudou. A je to úplně jedno, jestli je to Číňan, nebo Slovák, nebo Čech, nebo Američan, nebo Rus. Ty nejsou blázni, jako normální lidi, co chodí do práce a tak dále a snaží se vytvářet užitečné hodnoty, tak ti nikdy nechtějí válku. Proč by to, na co?
Jo. Oni nechtějí, aby se válkou přece zničily hodnoty, které oni denodenně vytváří. To jsou nesmysly. Jo. To vždycky říkají politici, že ten lid chce válku a tak dále. Nic takového nikdy nebylo. Ani v Německu ne. Oni byli tak vyblázněni tím hajzlem Hitlerovým, že mu to baštili, protože jim sliboval hory doly. A pak, když dostali náležitě přes držku a zaslouženě, tak pak si mohli vyplakat oči. Že? A myslím si, že dneška si mnozí rvou vlasy i vousy a stydějí se za to, že se nechali tím hajzlem takhle zmanipulovat. No, teď tady máme právě hnutí Milion chvilek, že jo? A tam je taky jeden představitel, Minář, nebo jak se jmenuje nějak. Ano, ano, Minář. Minář. Tak a je vidět, jak se krásně oblíká, když se bavíš o tom Německu nacistickým, tak vidíš, jak se krásně oblíká. Jeho oblečení prostě je, ať si říká, kdo chce, co chce. Hnědé, že? Hnědé a přesně takové, jako měli Hitlerjugend. Takže to no, není náhoda, jo? Je vidět, že prostě i ta masa těch, já nechci říct hloupých, ale určitě hloupí nejsou. Já jsem poznal některý ty lidi, kteří teď tam byli na tom, na té Letné, a to jsou velmi chytří lidé. Dokonce, kdyby nebyli tak prostě zpitomělí, tak se s nima nechá velmi dobře mluvit, velmi sympatičtí, dobří lidé, ale prostě něco jim tam pořád neseklapne, aby nevěděli, o co jde. Jo. Takže to je... Že jsou od rána do večera krmení propagandou, že Babiš je to největší zlo a Zeman je to největší zlo. No tak oni jako dýchají do práce pro Boha, mají své starosti, řídí projekty, mají obrovskou zodpovědnost, musí uživit rodinu, vychovat děti a tak dále. Oni nemají často sledovat tak bedlivě a dennodenně, jako to děláme třeba my dva, Pavle. Jo. Ale to sledujou, tu druhou stranu, která jim říká toto, jak je to možné? Která jim říká to, aby prostě podráželi toho. Já, abych pravdu řekl, nemusím Babiše, nejsem jeho volič, nejsem volič nikoho, nemusím ani Zemana v určitých chvílích, protože má takové věci, které s Kremlem hodně a hodně rozčiluje. Ale oni prostě to ví naprosto přesně podle nich, kdo je špatný, kdo je dobrý. A i to bylo někde, myslím, taky na ČT24, jak vypískali, když tam přišel mezi ně na tu národní třídu Klaus mladší tam přišel, normálně ho vypískali, nadávali mu tam do já nevím, kremelský svině a podobně, prostě hrozný nadávky, neskutečné nadávky. A v zápětí tam přišel Kalousek, poslouchejte, Kalousek, a toho tam pomálu vyzdvihovali do nedebe, jaký to je borec. A my dobře víme, a že by ho chtěli nahrát, a doví co všechno, Kalouskovi prý, až slzička, když to slyšel, tak až slzička mu skrápla, protože to nečekal něco takového, že by tito mladí, inteligentní, vysokoškolsky vzdělaní lidé většinou, že by ho měli takto rádi, a toho hnusného mladého Klause, nic proti němu, ani nic pro něj, tak ho nechci jakkoliv adorovat, toho, že... Ani pomlouvat, říkám, ano. Tak toho prý nemají rádi, no ono ho to hrozně vzalo a bude uvažovat o tom, že by si teda kandidoval na toho prezidenta, nebo co, když tito lidé... No řekni mi, že tito lidé už nejsou zas tak mladí, aby nevěděli, že před 10 lety, kdy byl Kalousek ministrem financí, myslím, nebo čeho byl, myslím, že ano, co tady ano, udělal za dluhy. Jo. A oni teď prostě vůbec o tom neví. Jenom, že oni ti udělali i jiný, Sobotka a tak dále, ale to já nechci jmenovat ty lidi, protože opravdu ono to na těch jménech moc nezáleží. Ono jasně, to spíš je to systém. Že celá ta hra, kdy ty politické strany jakoby jsou v antagonismu a jedna politická strana jakoby zastává zájmy, co já vím, dělníků, druhá zase třeba intelektuálu a třetí zase někoho a podnikatelů a tak dále, tak nakonec se ukazuje, že oni jakoby navenek se velmi vymezují, vyhraňují,
předvádí v tom, jak jsou opravdu jiní než ti ostatní. Ono taky v prostředí nějakých 230-250 politických stran a hnutí se odlišovat. Už není sranda, protože tam už není skulinka, jo? Protože už skoro všechno bylo vyřčeno a teď navzájem si vykrádají ty volební programy a tak dále. Už je to pro ně docela štrapác to jako najít něco nového. A teďkon nakonec pak se někde v bufetu v parlamentu sejdou a tam se klidně lehce přiožerou a jsou si navzájem kamarádi, protože jsou z jedné boudy, jakoby. A zapomenou na to, že každý hájí jakoby za zájmy jiný skupiny, ale oni by měli všichni hájit zájmy jedný jediný skupiny, a to jsou občané České republiky. A to já tam jako moc nevidím. Jo. Oni hájí takový ty skupinový zájmy, jednou tak, jednou onak, jednou rozpočet je malej nebo velký, jednou by měli přesypat z těch našich prachů, to znamená z daní, kterým jim zaplatíme tam či onam. Oni si hrajou na takový ty přerozdělovače, na takový ty geniální vůdce. Teď je to v kurzu, teď je to na stole všechno. Jako vědí, kam správně nasypat a kam nenasypat. Ale nevadí jim pijavice, neziskovky. Mm-hmm. Ne všechny neziskovky jsou špatný. Samozřejmě, že metoda směšování, o které už jsem já tady mluvil mockrát, se běžně používá. To znamená, mezi pár úžasnýma neziskovkama, které se starají co já jim o malý děti a tak dále. Ale o těch se nemluví, o těch nic nevíte. O těch se vůbec nemluví, no. Ty fungují a na ně skoro prachy nejsou, které takhle nějak fungují a fungují jakoby dobře a jsme rádi, že je máme. Tak pak jsou samozřejmě neziskovky, které ryze žijou z politických peněz a z politických proklamací a z rozpočtu našich peněz, našich občanů, kteří platíme daně a vymýšlejí neuvěřitelný zprostoty, vys, multikulturalismus a tak dále, který v celé Evropě a v celém světě selhal, nefunguje, je to všechno špatně. My samozřejmě nejsme nějak militantní a nepřejeme nikomu v zahraničí nic zlého, ale rozhodně si nepřejeme, aby v naší zemi rozhodovali lidi z významně odlišných kultur, podle svých vlastních kulturních tradic a tak dále. Prostě my máme svoji kulturu a je to vlastně celospolečenský konsenzus, že u nás se například nepopravuje, že u nás se nemučí, že se u nás nekamenuje, že u nás prostě se neuřezávají hlavy lidem a tak dále, nebo aspoň o tom nevíme, nebo je to v každém případě ilegální a tak dále a tak dále. Takže mnohé neziskovky se chovají jako neuvěřitelní zrádci a samozřejmě těch pár dobrých neziskovek, které fungují v prospěch něčeho pozitivního, tak ty se vždycky vystrčí jakoby štít dopředu, aby se tyhle ty ochrání a řekli, hej, se, my jsme vlastně taky neziskovka a vy máte něco proti klokánku? To samozřejmě si nikdo nedovolí říct něco proti klokánku, protože v klokánku je mnohokrát bylo v televizi a viděli jsme, jak ty dámy se třeba starají, že jo, velmi dobře. Já do toho moc nevidím, ale rozhodně prostě je to metoda, jo, je to metoda, že vždycky mezi něco dobrýho se namontuje nějaký jed. Takže tak je to úplně se vším a v podstatě moje celoživotní zkušenost říká, že není věci, systému a tak dále, které by nebylo zneužito. Byla zneužitá demokracie. Demokracie nemůže být přece nic špatného, když je to jakoby vláda lidu, respektive, že lid sám sobě určuje svý pravidla většinově a pak se je snaží dodržovat. Co může být správnějšího? Tak je to správně, protože ten, kdo rozhoduje, tak je odpovídá a kdo odpovídá, rozhoduje. Ale podívejme se na ty naše demokracie, jak fungují, protože máme zastupitelské a těch pár poslanců, senátorů a tak dále, se dá vždycky nějak uplatit, vystrašit, zorientovat, nalákat na všechny prebendy a výhody. Jo? A oni si pak myslí, že jsou nad lidi a že nám můžou panovat. To je něco neuvěřitelného. To je drzost nejhoršího rázu, protože oni jsou naše služebnictvo. Všichni politici a všichni úředníci jsou služebníci občanů České republiky. To je jedna z mých věd, které já tady budu opakovat, jako že Kartágo musí být zničená. Já tady jsem ukázal fotku Soroše a mladého Soroše. Vidíte to tam na televizi? Dnes mi to tady přišlo. To je prý mladý Soroš. No, jestli podobný není, kdo ví, ale patrně to je on. Nevím. Vidíte, kde má původ, kde začínal, no a kde skončil. To je jedna věc s tím neziskovkám. Druhá věc, jak si říkal, že jsou politici naši služebníci, tak ano, to už se vztahuje k tomu, co tady vidíte zase posluchači vpravo nahoře, to je ta koule, ta ústava suverénních občanů, koule se to jmenuje, a to je právě, jak bych to řekl, dítě, které vzniklo především teda v rukou Honzy Piroutka, našeho dnešního hosta. Mohli jste si všimnout, že už několikrát tady padly takové věci, které se z jeho úst, kdy se k tomu vztahují, nebo aspoň já, když vím, o co jde, tak jsem si toho všimnul. Vy možná ne,
ale já jsem si toho všimnul, že to tam prostě je v jeho slovech taktéž všechno takto zakomponovaný. Takže Honzo, to je přesně ono, my bychom se ještě mohli vrátit k tomu 17., protože ty si tam ještě zdaleka neřekl všechno, co tam padlo na té televizi Prima. Já jenom musím dodat, že televizi Prima je sice mainstream, ale není to veřejnoprávní televize, takže tam bych jim odpustil i různé ty fopa, které se dějou na České televizi, jo? Takže berme to v tomto směru. Na České televizi... Na té Primě občas něco probleskne, bych řekl. Ano, něco ano, jako, ano. Ale... co se více pravděpodobá. Což by mělo být především na ČT24, aby tam bylo, i když musím tak trochu nemoc zase, jak bych to řekl, nadávat na ČTčko 24 nebo na Českou televizi, neboť v poslední době buď nějakým nedopatřením, nebo čedvíčím, se tam objevují zprávy, které jsou naprosto, naprosto nepochopitelné. My jsme se tady už o tom bavili v několika... Které byly dříve utajované. Jakoby, které byly dříve utajované. Nepřipadá úvahu, že by o tom ČTčko někdy hovořilo a najednou se to objevuje, což něco znamená. Možná je to souvisí s těmi grafy popularity, že jo? Nebo ano, důvěryhodnosti. Ano, možná, že zjistili, že vlastně ten mainstream, na který oni plivou neustále, jaký jsou to konspirátoři, neví co všechno, tak v současné době tyto konspirační teorie podle nich začínají zveřejňovat dokonce i na ČT24, na ČTčku, na jednice a podobně. Jedna z nich je třeba, Honzo, ty jsi říkal, nebo ne, ty jsi to neříkal. No, ale chemtrails. Ten chemtrails, ano, to jsem říkal, ano. Já. A harp. Ano. Já tam chci jenom zase pustit obrázek, abyste viděli na ČT24. Bohužel, já jsem si myslel, že to bude i nějaký snímek, prostě, že to bude nějaký to, ale on tam jenom na ČT24 prostě patrně, aspoň já nemůžu najít ten pořad, kde byl o tomto. Vypadá to, že to je jenom jakýsi článek. Nicméně je to od amerického, míní Radovan Duhy-Smith, z katedry rozvojových a environmentálních studií Univerzity Palackého v Olomouci, takže Radovan Dluhy se jmenuje Smith a on je z Olomouce. A byl na tom, že podle jména, že to je z USA. Ale budiš, to je úplně jedno, z katedry studií Univerzity Palackého, který nabízí jiný pohled na globální oteplování. Oni to spojují s tím globálním oteplováním. Jo, a píšou tady dost zajímavé věci o tom. Jeden z nich je právě ten HARP. Zjišťujeme, že ten HARP, což je ten vysokofrekvenční jakýsi anténní systém, generátor, který ozařuje ionosféru, aby oteplil, aby se mohli všelijak manipulovat s počasím. Chemtrails je vlastně to, že to rozprašuje různé kovové částice, hliník a já nevím, všelijaké takovéto věci. To je kvůli tomu, aby vznikaly, že vznikají tím rozprašováním jakési zrcadla, ionosférická zrcadla, který potom jsou schopni využívat ty vysokofrekvenční generátory typu HARP. Oni má nejenom, HARP má nejenom USA, ale má ho i samozřejmě Rusko, dokonce prý i Čína, ale i Evropská unie vlastní takovýto zařízení k ovlivňování prostě počasí. Čili oni jsou schopni potom až za horizont, kamkoliv jinam pomocí těch zrcadel vysílat tyto energie, ohřávat jaké vrstvy a díky tomu můžou si hodně, hodně navzájem sobě škodit a manipulovat s počasím. Takže tohle to všechno do teď nebo do minulého týdne bylo naprosto zapovězeno na mainstreamu a najednou se tady objevují takovéto články. Druhá byla to, že na Marsu z ničeho nic najednou se objevila voda, která ale během posledních pár měsíců nebo během roku nebo během 3 měsíců narostlo to množství o 30%. Najednou z ničeho nic a velmi to tam prý kolísá to. Na jaře je to podstatně víc, pak to zase trochu upadne, pak zase vyroste.
No, je to zvláštní. Vědci prý proto nemají žádný vysvětlení. A to je na těch věcích docela zajímavý. Co na to říkáš, Honzo? Ty jako taky technika. Já říkám, když vědec řekne, není proto vysvětlení. No tak, já jsem se ve vědecké obci pohyboval skoro celý život, tak jako vím, že mezi vědci jsou vědci a vědci. Jo. Vědci, který opravdu jsou vědci, tak ty jsou už mudlaný, popotahujou. Ano. Mají špinavý brejle zaprášený. Každou botu jinou, když vleze. Každou botu jinou. Jsou to takový většinou trochu i potrhli lidi. Rozhodně si nepotrpějí na vyžehlenou kravatu, já nevím, co všecko. Ano. Ale ty jsou od rána do večera zavřený v nějakých těch svých laborkách, nebo fakt sedějí na zadku a přemýšlej a občas z nich něco náhodou vypadne, někdy i ne náhodou, protože zatím obrovský kus práce, jakoby, a samozřejmě týmový a spolupráce hlavně, a takovýhle lidi jsou strašně užiteční, jsou strašně fajn a jsou strašně potřeba. To jsou opravdový věci. A pak je taková další kategorie, která ty vědce řídí, tak ano. Jsou takový ty jejich ředitele a ty v životě nevymysleli ani traktůrek ze špulky na nítě, jo. Prostě děsný. A ty jsou jako strašně chytrý, ty všemu rozumí a všechno řídí, jo. Tak tyhle hoši v těch nažehlených oblecích, který v životě nepáchli do laborky, protože to tam moc smrdí, nebo je tam to ohubu a blejská se tam laserama a takové věci, nebo smrdí chemikálie, tak tyhle ty hoši ty to řídí takzvaně. A ty opravdu věci, ty občas protáčí panenky, co občas od těch hochů slyšej. A pak je možná ještě třetí kategorie, a to jsou lidi, kteří se ověšejí nějakýma titulama, doví jakýma, vesměs třeba z filozofie, nebo evropská studia, nebo já nevím, prostě něco hroznýho. Ověsíte se těma titulama a občas vystoupí na veřejnosti s nějakým strašným moudrem. A možná, že ještě mezi nimi by se dali zahrnout lidi, kteří v životě ani na střední škole nikdy nebyli, natož na vysoký, ale oni napíšou článek, vědci zjistili, že jo. Já když čtu, že vědci něco zjistili, tak na mě jdou mrákoty, protože když něco opravdu vědci zjistí, tak ono to nevychází takhle na tom mainstreamu, ale to jsou takový ty zprávy v těch vědeckých časopisech a jsou strašně skromný, jo. No, jsou to takový ty informace, no máme za to, že jsme vysledovali závislost neutrína na vlnové délce nebo něco takového, prostě pro nás normální docela nesrozumitelný, ale oni vědí, že to má význam, jo. Zatímco my obyčejní lidi víme, co to jako znamená, jak by se to použít a podobně. A teprve za nějakou delší dobu se ukáže, že ty jejich základní objevy, zejména základní výzkumu, se najednou dají použít v praxi a najednou je z toho něco úžasného. Já můžu dát příklad pro posluchače, jestli všichni znáte akademika Wichterleho, což byl úžasný vynálezce makromolekulární chemie, že jo, a jeho hydrogely a podobně, kontaktní čočky, silon a podobně. To byl taky neuvěřitelně skromný člověk, který ze stavebnice Merkura udělal ten přístroj na dělání kontaktní čoček a tak dále. A ten si nikdy na žádného velkého vědce nehrál, to byl prostě vědec skutečný, jo. A něco z něj padalo, něco užitečného. Ale tyhle ty hoši, co vždycky přijdou s něčím geniálním, tak to jako jsem dost opatrný, jako když někde v médiích je, že věci objevili. Tak bych rád věděl, který konkrétně a kde je jejich originální článek. Jako jo. A to už se nedopátráte. Takže pokud se nedopátráte, který vědec konkrétně, z který univerzity nebo z kterého výzkumného ústavu nebo z který firmy a tak dále. A co konkrétně on jako napsal, nebo ten jeho tým, tak by byl hodně opatrný. Jo. Na to. Věda je zneužívaná jako cokoliv jiného. Jako vždycky bylo zneužití náboženství, vždycky byla zneužitá věda a bude zneužitá jakákoliv ideologie, bude zneužitá demokracie, bude zneužité království. Vždycky všecko zneužijou lidi, kteří vůbec ji nepřekáží morálka v životě, jak se říká. Jo. Je jim to úplně jedno. Nějaká mravnost, soucit, spolupráce a tak dále, to je nezajímá. Je zajímá jenom v jejich vlastní osobní zájem. A podle toho se tak chovají, já jim říkám souhrně predátoři, protože v přírodě to má obraz mezi lví a hyenami například. A jako jestliže antilopy se hádají o tom, jestli je lepší, že je sežere lev, anebo smečka hyen, tak jsou to blázni. Obojí jsou jejich nepřátelé a musí konat všechno pro to, aby se těm predátorům nějak ubránili. Takže to je k tomuhle z tomu ještě, co vědci jakoby zjistili. Jo? Na to buďme velmi opatrní, protože ty skuteční vědci, ty se hanbou propadají, když tohle to slyšejí, protože
protože oni, co nemají ověřené, ty skutečné věci, co nemají ověřené 10krát a 100krát a já nevím kolikrát a ještě jakoby do kříže a navzájem mezinárodně, tak nepustějí ven a neřeknou, tohle to je pravda a vždycky to ještě tak jako oznamují velmi opatrně, že si myslí, že to objevili a nejsou si úplně jistý. Jo. Někde je to až takový jako komický, ale oni jsou prostě opatrní, protože už si párkrát nabili čumák, jo, že si myslí, že něco takhle funguje a ono ejhle, všechno je jinak. Jo. Nebo ne úplně všecko, ale třeba za jistých podmínek. Zákony Isaaca Newtona. Zákony Isaaca Newtona do dneška platí, ty tři pohybové zákony, samozřejmě, ale přišel Einstein a jako by to rozbil. Jo. Mm-hmm. Ale ono ne. Ono je to v pohodě, ono je to v souladu. Jakmile máme podsvětelné rychlosti, významně podsvětelné rychlosti, platí všechny zákony Isaaca Newtona do posledního písmene v pohodě. Jakmile se začneme blížit rychlostem světla, pohybu nějakých objektů, tak to přestává to platit. Jo. Takže ono to není v rozporu, ale samozřejmě občas těm vědcům zatrne a řeknou si sakra, pozor, něco je jinak, pak okolo toho začnou bádat a nakonec zjistí, že to není v rozporu, že to je v souladu, akorát, že to má všechno jiný takzvaný okrajový podmínky, jo? Že tyto zákony platí pro tyto okrajové podmínky a tyto zákony až pro ty další nebo jiné okrajové podmínky a podobně. Takže takhle pracuje skutečná věda, jo? Jako věda je v pořádku, jako ta za nic nemůže, ale zneužívání vědy je běžná věc. Já jenom jestli ještě než tady přivítám Milana, protože už Milan se nám tady přihlásil, anebo já ho samozřejmě nejdřív přivítám. Milane, ahoj, slyšíme se? Ahoj Pavle, ahoj Honzo, dobrý večer všem posluchačům a divákům. Omlouvám se za to, že se připojuju až teď. Mně to bohužel nějak tak vyšlo dneska s uzávěrkou, takže jsem trošku nevěděl, kam dřív skočit, tak se vám za to omlouvám, ale aspoň na tu polovinu jsem se dostavil, tak doufám, že tady budu něco platný. Bež mi to velký slovo, my jsme už unavení s Pavlem. Určitě. Dobře, já jsem ještě chtěl říci právě, když jsme se bavili o tom chemtrails, jak to jako už uvolnili i na ČT24, to možná nevíš, Milane, nebo možná jo, že už o tom byl článek, teda ne pořad, ale článek. Tak někdy? No, teď je to... Ovlivňování počasí, jako by, je to z myslím, minulý čtvrtek, nebo kdy, já se tady na to kouknu, 28.10. vyšel ten článek, jmenuje se to Osevání mraků, jonosférická zrcadla, co když klima doplácí na pokusy s počasím. Jo? A tam je o tom docela zajímavé věci, to si určitě přečti, Milane, je to na ČT24. Ale já jsem chtěl ještě říci tadyhle, že nám sypou na hlavu prostě neskutečné záležitosti. Oni nám, Evropská unie a tadyhle ty ostatní státy a neví to všechno, nám zakazují samozřejmě olovo. Olovo už se nesmí použít nejenom v pájkách na pájení, bez toho je to něco hroznýho. Jako elektronik vím, že to je šílený pájet bez olova. No, nicméně zvládli tu technologii, ale třeba i byly vyvažovací olůvka na kolách, blbý malý vyvažovací olůvkách, vyvažovali kola na autech, to se nesmí používat, místo toho se používají jiný materiály. Na druhé straně, když si tady přečtete v tom článku, co se nám sype na hlavu, tak jedných je mimo teda jodidu stříbrného či draselného, chloridu sodného a suchý led je pevný oxid uhličitý. Proti tomu se hrozně bojuje přeci, aby nebyl kysličník uhličitý. A oni nám to sypou ve formě teda suchého ledu, asi nějak ochladit to prostředí, nebo co, já nevím. Tak mimo těchto záležitostí, které jsou zakázané, tak nám sypou na hlavu jodid olovnatý, jo? Což je teda obsahuje olovo. A tam to najednou nevadí. Tady to nevadí. Tady je to v rámci toho, že potřebujou přibylblí jestřáby potřebujou prostě něco zničit, někde zmanipulovat počasí. Tak hold, teda se nic dělat, musíme udělat tohleto. Takže to je naprostej nesmysl, co oni dělají a to. Takže to jsem ještě chtěl říct si na závěr. Milane, okamžitě tě zneužijem, protože ty už si určitě dodělal u závěrku svého časopisu, Šifra, že teďko, bude to do tisku, za chvilku to vyjde,
Takže určitě, určitě si, vážení posluchači, diváci, kupte Milanovo časopis, protože věřím, že to je docela dobrý. Co tam je zajímavého? Okamžitě to zkusíme zpropagovat. Prozrať, co tam je zajímavého. Věřím tomu, že určitě se to bude týkat právě toho 30. výročí osvobození, nebo jak to nazvat, já už jsem z toho úplně jelen, 30. výročí sametové hadrákové revoluce. Tak Milane, píšeš tam o tom něco, nebo protože v tomto směru Česká televize, Česká bruselská televize teda nadělala tolik zla a tolik věcí, které odvysílala, tolik nesmyslů, že to za celý rok prostě snad ani nestihla, co teďko za poslední měsíc nebo za jak dlouho to udělal. Tak máš tomu něco v časopisu nebo ne? Ano, mám, ale ještě než se dostanu k tomu listopadu, já zrovna jsem psal dneska článek právě o tom globálním oteplování a o tom geoengineeringu taky. Takže to se mi velmi jako líbilo, že zrovna na to přišla řeč. Já už jsem před 10 lety, když jsem začínal v Lidových novinách, tak tenkrát vím, že se blížila nějaká ta klimatická konference. A oni mluvili, ten mezivládní panel pro klimatickou změnu mluvil o tom, že se ty teploty zvednou, já nevím, o 5 stupňů a že bude prostě apokalypsa a tak dále. Použili proto ten hokejkový graf a všechno možné. A opravdu i Björn Lomborg, ten skeptický ekolog, prostě říkal, že bez ovlivňování počasí, bez geoengineeringu, že to nepůjde. Že oni o tom mluvili už tenkrát, že se to bude dělat. A samozřejmě se to dělá, akorát se o tom tolik jakoby nemluví, ale byl to jeden z plánů a dělají to pořád tím, že prostě sypou do mraku, aby pršelo nebo aby nepršelo. Do toho jsou ty různé klimatické války. Pardon, já se omlouvám, napíš se něčeho, protože evidentně máš kašlík a to, jak víme, je pro chlapa hrozná záležitost. Aha. Ženská to, a rýmečka ještě, rýmečka. No, ženský ty to snáší nějak v pohodě, ale chlapi prostě to tak je. Oni jsou statečnější. Omlouvám se. Tak. Mluvám se, já se ještě vemu bonbon pro těch, až to by mohlo pomoct. Hlavně neutečí s těma sluchátkama, aby si neutekli s počítačem. Jenom, že oni to, ono samozřejmě, když se řekne chemtrails, tak to zní jakoby děsivě, a když se řekne geoengineering nebo klimatické inženýrství, tak to zní jemněji, ale je to v podstatě to tež. Samozřejmě jako záleží taky na tom, jak se to dělá. Ty metody jsou různé, ale děje se to. A navíc ještě tady jsem taky zaslechl slovo harp. Aha. Tak o tom se taky chystám psát, protože harp taky slouží jako, samozřejmě, řekněme, je to součást tohoto boje. To znamená, oni ty různé nezvyklé teploty a jevy, oni souvisí také s tím, že vlastně velmoci bojují i na tomto poli, takže ano, to bych taky nepodceňoval. Takže to jenom k tomuhle tomu, o čem jste mluvili. A teď už k tomu listopadu. Mhm. Já o tom mám článek vlastně v Šifře, která je právě teď v oběhu, to znamená v té listopadové, v té 11. Dneska jsem dodělával už prosincovou, ale v té listopadové to všechno je. Tam jsem psal právě o tom, jak se ten pohled vlastně na tehdejší události vyvíjel, respektive rozdělil jsem ty skupiny, řekněme ty zájmové skupiny, jak se dneska hádají o ten výklad tehdejších událostí, o tu interpretaci toho listopadu. Pardon.
Já vidím, jak se těžce trochu mluví, snad to nějak, chtěl by to nějaký čajík nebo něco uklidnit. Ale já nemám, jako mě celý den to bylo v pohodě, ale tam teďka něco dráždí, já zkusím otevřít okno. Neuteď do sluchátka, má utrhneš kabel. Tak. Pardon, to je zrovna nepříjemný, že zrovna teď, když mám mluvit, no. Když jsem mlčil, tak mi... Tak tě jste to nevadilo. No, jde o to, že vlastně dneska, ono celou dobu byla, řekněme, nějaká převládající interpretace toho, co se tenkrát stalo, to znamená, držela se taková ta romantická linie, takové to, jako, jak tady občané si tady vycinkali svobodu a tak, ale v posledních letech se začaly objevovat jiné informace a začalo se hovořit o tom, že to prostě, že to nebylo tak úplně spontánní a že to bylo více méně zrežírované a tak dále. A to se úplně nelíbí. To se úplně nelíbí těm původním hrdinům té revoluce. Pardon. Omlouvám se. Možná byste k tomu taky teď mohli něco říct. My se necháme trošku nadechnout, ale budeme tě informovat o tom, co jsme tady říkali, když jsi tu nebyl, protože já jsem zaznamenal na Primě, myslím, v úterý 19., což bylo včera, jako, že je pořad Utajené příběhy českých dějin Římská 2, a tohle už byl nějaký třetí díl a tam se úplně otevřeně mluvilo o tom, jak ten 17. listopad byl v podstatě v režii STB a dalších prostě mocenských skupin a že tam nepochybně bylo i jakási, řekněme, předdomluva západu s východem a tak dále a dokonce tam bylo, padlo tam úplně natvrdo, že Gorbačov byl jakoby nakloněn tomu, aby se zrušily vojenské pakty, takže nakonec se zrušila Varšavská smlouva a Američani ho úplně nemilosrdně podfoukli, nebo Západ, abych radši mluvil takhle, Západ ho nemilosrdně podfoukal, na to zůstal do dneška, takže byli podvedeni. A tohle tam normálně na mainstreamový Primě zaznělo na plná ústa. Tak to jsem jako byl z toho docela... Nikoliv na veřejnoprávní ČT, tam ty hrdinové, tam byly... Jako na Primě vyšel takováhle informace, že to celé bylo v režii, že to nebyla žádná spontánní revoluce, samozřejmě i nám to tenkrát bylo divný, že to jde tak hladce. Jo? Když jsme si uvědomovali, že komunistická strana Československa má v rukách policii, lidový milice, armádu, velice dobře vyzbrojenou, tak kdyby chtěli, tak to rozmáznou za vteřinu, z toho bude mastný flek. Jo? A lidi by se rozprchli, protože by stačilo pár dávek ze samopolu nad hlavami protestujících a pár granátů, možná bylo by hotovo. Jo? Takže to bylo naivní představa a my jsme si to velmi brzo taky uvědomovali, že to není možný. Když to jde takhle hladce, takže to není normální, že tam prostě musí být něco v zákulisí a teď se to normálně už po těch 30 letech objevuje i na mainstreamu, že opravdu to byla dohoda a že my jsme byli naivní a spolkli jsme jim to tenkrát i s Navijákem, dokonce jsme jim spolkli i s Navijákem toho Šmída. Já jsem tady sám se přiznal, jak já jsem do té doby, než vyšla ta zpráva o smrti Martina Šmída, že jsem byl takový jako, samozřejmě to nebylo jedno, že někde stříkají vodu po našich lidech a mlátí studenty, ale když přišla ta informace o smrti Martina Šmída, tak to byla ta chvíle, kdy jsem absolutně ztratil jakýkoliv put sebezáchovy a říkal jsem, pojďme jim tam rozbít držku těm hajzlům. Jo. Mm-hmm. A to nás nastartovalo, to tak chtěli, oni to tak dokonale vymysleli, oni to měli v záloze a mysleli si, že už se jako to udělá správně, že bylo stačit ty demonstrace a to mlácení jenom a když se ukázalo, že ani to nestačí, tak nasadili tuhle tu fintu se Šmídem a to zabralo dokonale. Protože neznám člověka v tu dobu, kdo by nebyl rozpálený do běla a neřekl by to samý, pojďme jim dát do držky, jo, těm bolševickým hajzlům, co to dělají, jako jo, jak si dovolilo zabít. Ale to patrně mělo pomoci těm, kteří v zápětí zahodili tu červenou knížku a v zápětí se chytli. Oni to měli dobře domluvený, že jo. Takový ty poctiví komunisti, kteří to mysleli dobře, já mě se to moc nelíbí, ale byli takový a mysleli to byli skutečně a ty to fakt mysleli dobře, no tak ty o tom nic nevěděli, ty samozřejmě zůstali dál u komunistické strany, ale ty to okamžitě, jakmile to zjistili, že to půjde už,
flák lističkama. Já znám osobně několik takových lidí, když jsem jim to říkal tenkrát, tak oni říkali, ne, to ještě se může čel. A najednou přiběh a takhle vzal tu knížku, předem takhle s ní praštil vozem a říká, tak už jsem s ní taky se říkal, člověče, to si hrdina teď, to si hrdina asi po měsíci, když už to bylo úplně jasné, tak byly hrdinové. A ty právě obsadili všechny ty místa, které byly potřeba, ty nás rozprodali, ty nám všechno toto udělali a to je ono. Ty nás podfoukli. A ti právě, to byli ti, kteří potřebovali, aby se to konečně už prostě zvrhlo, aby to udělali z toho to, co udělat měli. Já tu mám telefon totiž, tak já ho zkusím vzít, ten telefon. Hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady MP. Hezký večer, zdravím. Dobrý večer. Zdravím. Takže slyšeli jste dneska po 12. odpoledne, co řekl veliký Milouš a Turec, když bylo zasedání naší slavné armády, nebo teda ministerstvo obrany, nebo co to bylo. Já jsem na to koukal, ale co by tam řekl zajímavého, něco proti armádě, že? Proti NATO. No, já jsem tam jako proti NATO neslyšel vůbec ne? nic. Tak co tam řekl teda? Veliký Milouš řekl, špička luxusní technologická je Izrael ve výrobě dronů a my ty drony od nich musíme kupovat. Pozek, to je pravda. Zápěky, takže Milouš, veliký Milouš jasně řekl, já kopu za Izrael a už tam vůbec netajím, jo? To řekl dneska naprosto jasně. Ano. Agent Bureš řekl, je strašná ostuda, že naše armáda má do dneška zastaralé ruské vrtulníky ano. a ruské radary. Musíme koupit od amíků nové moderní křápy. Ale radary od Izraele taktéž. No a hlavně teda ty americké vrtulníky. Ano, přesně tak. Takže oni přece dneska naprosto jasně řekli, za koho oni kopou. Ano, to je pravda. Načasovali to podle mě i takhle pěkně, protože potřebovali na chvilku zavřít hubu těm darebákům z milionového chlívku. Ale to právě... Ale kopou zase za někoho trošku jiného. A to by mi právě zajímalo, za koho kopou ty milionové chlívky, protože ty kopou za ty stany a podobné topky no. a podobně. A ty taky kopou za ty samý jako... To vám řeknu naprosto přesně. Ne, milionový chlívek... koupé za ty samé darebáky, kteří chtějí evropskou armádu, jako třeba Macron, a to samé chce i Angela z Berlína. No, takže to jsou přátelé neklamy. A teda zase bohužel musím konstatovat, že VKáčko má asi naprostou pravdu. Jo, to tak vypadá. Předpínám, zára. Dobrý, díky moc. Ano, to je pravda. My se teda přesuneme tak nějak lehce. Milane, ty asi o tom budeš vědět víc, i když asi si to dneska nesledovali, když jsi měl tu závěrku, ale to bylo fakt zajímavý. Na tom, já nevím, co to vůbec bylo, byla tam celá armáda, ministra, co já nevím, co vlastně vymýšleli, ale je fakt, že mluvili naprosto militantně, jak je třeba zbrojit a jak je prostě všechno nutné a že to je ostuda, že jsme to a že je třeba prostě to je nutné zbrojit, protože svět je takovej. Oni si neuvědomují, že když všichni budou zbrojit, no tak to asi nikdy nebude mít ten efekt, jako když všichni by přestali, že? No nic. Milane... Kdyby všichni přestali, tak se na tom nevydělá. No, samozřejmě. Jo, ale lepší, když všichni začnou, než když všichni přestanou. No jo, ale to přece není dobře, že jo, to asi pro ty běžný lidi to asi není v pořádku, ale oni zase říkají, že občané musí být chráněni, že jo, a zdůvodňují to tím, že musí se zvýšit na ty 2% HDP, jo, ale že i teď už je to dost, říkal konkrétně 75 miliard představuje dnešní 1,4% HDP je 75 miliard. A nezoufejte, říkal, za 3 roky nebo kolik to bude
bude, nebude to 2%, ale už to bude asi 140 miliard, co budeme vydávat na to zbrojení, takže určitě na tom budeme lépe a občané, můžete se cítit už mnohem bezpečněji. Takže když někdo udělá zbraně, nakoupí zbraně, no tak se může cítit bezpečněji. No já nevím, teda já si myslím, že... Na druhé straně Evropská unie se snaží odzbrojit občany. Tak, na druhé straně se snaží odzbrojit občany. Takže zase... Zase něco zvláštního proti sobě tady. Zase tady něco nehraje. Milane, prosím. No, co se týče těch nákupů zbraní, tak to, když vlastně to pozorujeme jako dlouhodobě, tam se točí velké peníze a tam jde v podstatě jenom o ty zakázky, o ty nákupy. Ano. Tam jako o nějakou politiku nejde. Třeba česká armáda vlastně byla nebo je známá tím, že kupovala sice hodně, ale určitě ne nějak koncepčně, takže kdyby šlo do tuhýho, tak myslím, že nás porazí armáda 6letých kluků s prakama. Že jakoby my bychom stejně nebyli nějak bojeschopní, takže se kupovali takové ty předražené různé vozy a tak. A nečekal bych, že by se na tom něco mělo změnit. To je samozřejmě navíc politická otázka, od koho se to koupí a jak to říkal, za koho kdo kope. Takže vlastně, když se podíváme na to, tak premiér byl jak ve Spojených státech, tak tenkrát on to spojil, tak byl i vlastně v Izraeli, takže evidentně se tam nemluvilo jenom neprobíhaly tam jenom prázdné fráze, ale řešily se tam i tyhle ty obchodní věci. No, to je sice pravda, nicméně tady je evidentně vidět, že opravdu za koho kdo kope. Čili Evropská unie, možná i, já nevím, někdo k tomu ještě, versus prostě USA s Izraelem. To je druhá strana. Tam jsou opravdu dvě asi takové, se to rozděluje, protože už by pomalu nebylo proti komu bojovat. Ten Islámský stát a podobně se jim nějak rozpadá, teroristi taky už nemají to správný to, tak to vypadá, že se začínají rozdělovat takto na dvě skupiny a budou zbrojit proti sobě. I když budou říkat, že spolupracují, ale ve skutečnosti to vypadá, že budou zbrojit proti sobě. Jak to vidíte, pánové? Já to tak prostě cítím. Já se pokusím velmi krátce a nechám větší prostor Milanovi. Já to vidím takto. Celý dějiny lidstva jsou o tom, že všechny ty koalice a nepřátelství jsou časově omezené. Jinými slovy, jednu dobu jsou tíhle s tamtěma a za pár let je to přesně naopak. A tak dále. Konec koncům podívejme se na Němce. Mnohokrát jsme s nima byli na život a na smrt a nyní jsme s nima v Evropské unii a dívže nám nebudou vládnout a tak dále. A jakoby dobrovolně. A to je jenom příklad, jako debilní docela, jo. Ale ty koalice, jakoby Izrael, USA a pak Evropská unie a Čína, Rusko a tak dále. Oni, je potřeba si uvědomit, že ty koalice jsou z důvodů mocenských a ekonomických a obranných, nebo řekněme vojenských. Jo? A je úplně jedno, jestli dneska se kamarádi tístám letama, protože za pár let to může je úplně naopak, není na to vůbec spolehnutí a za nitky tahají ti lidi, kteří mají v rukách zbrojařský biznis, zejména, kteří mají v rukách emise peněz, ty tvoří dějiny světa, protože ty mají absolutně neomezenou moc, ano. A ty koalice se vytváří velmi často pro občany, nebo pro lidi na světě, aby se různě dali strašit a tak dále, ale co se děje v zákulisí, neví nikdo pořádně, protože to je všechno jeden veliký biznis. To by měla být role právě mainstreamu, především teda veřejnoprávního mainstreamu, aby to odhaloval. Aby toto odhaloval, že jo. Ano. A oni naopak to snaží velmi, velmi účelově stavět jenom pro ty, na tu jednu stranu, aby to vyznělo prostě na tu jednu stranu, která je pro ně momentálně. Nerozumí, schválně to dávají doma. Jo. No. Nechme Milana promluvit, protože ten měl dneska málo šancí. Tak Milana, dej tomu nějakou korunu. No.
Tady nevím úplně, co bych ještě k tomuto dodal, protože tady ani nejde o to, aby bylo proti komu jako nutně bojovat nebo to používat, ale tady je primárně o to kupovat. Jistě. A takže myslím, že to je, tam se dá skryt tolik věcí, že navíc nikdo nemá kontrolu nad tím, kolik by to mělo stát, takže tam se děje obrovská, obrovská korupce a tak dále, takže to je takový, řekl bych, perspektivní odvětví. Ano, temné vody. To jsou temné vody, perspektivní odvětví. Takže kdo, protože vždycky se ptáme, kdo na to má zájem a Milane, kdo teda podle tebe má zájem, aby tento zbrojařský biznis fungoval, jak se jenom dá a proč Česká televize to neví, nebo si to nedokáže odvodit, nebo má málo těch analytiků, který si tam neustále zve, aby řekli jasně, o co tu jde? No, tak řekl bych, že analytiku má dost. Lidí taky. Ale vlastně úkolem těch médií, nejenom veřejnoprávních, ale těch jiných mainstreamových, je spíše ten náš svět, řekněme, lakovat na růžovo. Není jako úplně cílem, aby se popisovalo, jak to doopravdy je, ale spíš si tak jako vytváří taková Potěmkinová planeta, kde jako vlastně se určuje, co budou jako řekněme lidi sledovat, řešit, tak jako byste takový, že se vlastně předstírá, že ten svět víc v pořádku, než je. Že jako se hodně mluví vlastně o té demokracii a o svobodě a o lidských právech, to se tak jako by omílá, ale rozhodně se nepouštějí ta média do nějaké investigace toho, co se za těmito pojmy skrývá a co doopravdy to znamená. To znamená, říká se o třeba o Afghánistánu, o Iráku se vlastně říkalo vždycky něco úplně jiného, než se tam dělo. A tak je to se všemi těmi konflikty, tak proč by se ještě mělo mluvit o nějakém zbrojním průmyslu a o tom, že na to vlastně místo, aby byla obranná organizace, tak v podstatě dělala celou dobu pravý opak. Ano, ano, ano. O tom na to v poslední době se právě mluví, nejvíc tomu dal korunu, teda francouzský prezident Macron, který řekl, že na to je v klinické mozkové smrti, nebo jak to tam nazval, nějak tak. Co tím podle tebe, Milane, chtěl říci? Já konkrétně ten výrok neznám. Ano, tak to řekl. Na to je na to prožívá mozkovou smrt nebo něco takového. Prostě vypadá to jako, že vedení, že prostě je to úplně k ničemu, že jo. Já si spíš nepamatuju, jakoby v jaký souvislosti to řekl, jestli to mluvil jakoby o něčem konkrétním, že ho něco naštvalo, nebo tak jako celkově. To už si teď obecně nevybavuju. Je naprosto ale obecně. Obecně má samozřejmě pravdu, ale na to bylo vždycky jenom, řekněme, byla americká organizace vždycky. V podstatě ty evropské státy byly vždycky jenom sparring partnery, ty vždycky jenom sekundovali Američanům. Takže samozřejmě je otázka, jaký Trump má s tím úmysly. Ono se hodně mluvilo o tom, že na to právě že cílem je to na to, řekněme, oslabit nebo paralyzovat, tak pokud to bylo cílem, tak to se asi daří. Ale je to hodně nevyzpytatelné, takže těžko říct. Mm-hmm. Ty s tím máš problém. Trpíš tam opravdu hrozně moc. Dobře, protože už máme po půl jedenácté, pojďme zkusit ještě dál. Mě zaujala včera, myslím, zpráva o tom, že zase se rozhejbává ta kauza lithium. Co jste o tom, pánové, slyšeli? Protože zase teď prý má, nebo domluvila se ČES,
firma ČES, která teda je taková polostátní nebo úplně státní, já ani nevím, asi polostátní. Ne, ne. Je polostátní. A stát má nepatrně větší 51% sílu, no, ale nepatrnou. No. Jinými slovy, ty hoši, kteří jsou tam zainteresovaní soukromně, tak ty jsou teda tvrdě za vodou. Ano, přesně tak. Takže tato firma se domluvila s tou australskou firmou, která tady měla mít jakýsi práva na to těžení, že tady budou asi těžit, teda ještě to není úplně jasné, ale asi jo, a že oni budou financovat ze 49% tady to výstavbu, patrně nějakých těch těžebních firm, nebo co já vím, nebo zařízení, a že tam ČES bude mít kontrolu 51%. Pánové, když polostátní 51% má polovinu, tak na lidi nebo na stát zbyde kolik, jestli umím dobře počítat, nějakých 25% nebo kolik? Ano, zhruba tak. Jinými slovy se zbezmocnění. Takže to naprosto vymysleli geniálně opět, že? Ano. A vypadá to, že zase na jednou obklikou... Najednou je čest státní, jo. Najednou to. Ale on není státní. On má jenom 51%, a to znamená 49% je tam soukromýho kapitálu nebo soukromé moci. Ano. A do toho, když ještě přijdou ty Australané se svými dalšími 49, tak se to přesně naředí, jak jsi říkal. Jo. Takže je hotovo. Jo. Jestli tohle to jako dopadne a projde jim to, tak litium, z kterého by se mohli financovat neuvěřitelně pozitivní jakoby všeobecní programy, co já vím, dálnice, silnice, nemocnice a tak dále. A tak to případy do soukromých rukou samozřejmě. Tak, nepatrná tak. Částečka se uleje jakoby na veřejnou sféru, aby se zacpaly huby těm největším křiklounům, aby řekli, podívejte se, my jsme tamhle tu nemocnici v malé velké postavili za ty prachy z litia, ale že neuvěřitelné miliardy odtekly někam do soukromých kapes, o tom už se bude cudně mlčet. To jako vypadá to tak zatím. Jo. No, takže oni asi potřebují těch 25% na to, aby se z toho, já nevím, stavěla ta infrastruktura a podobně, protože přece z toho nebudou platit ze svého. Tak, a těch 49 Australanů a 49 soukromého vlivu na ČESu se dají samozřejmě dohromady, se zčuchnou jak lišky s kojotama. A ten ČES, ale respektive ta státní jakoby část toho ČESu bude ve formě užitečného idiota, který, jak ty říkáš, to bude financovat, budou tam dřít lidi a makat jak barevný. A ty budou brát jenom zisky. Tak. To je úplně naprosto jasné. Ale ona nám volá paní Jana, tam odsud od někač z Nejtku, myslím, nebo odkud, že jste paní. Dobrý večer, vy o tom něco budete vědět určitě, paní Jano, že jo? Ale vím, protože mě chodí svodky takový ekonomický, ale to, k tomu se vyjadřovat nechci. Já chci jenom poradit všem trpícím, co tak špatně je škrábe v krku. Ano. Jednoduchý je recept koupit si Vincentku, ráno 3 lžíce přihřát malinko v nějaký džezvě, ohřátou Vincentku ráno kloktat a když mám intenzivní problémy, tak kloktat 2x nebo 3x a nebudu mít tyto problémy. Já to říkám z vlastní zkušenosti. Pro všechny, já když slyším tohle chrmlání a někdo ještě chrmlá a potom to poliká, tak mě se zvedá žaludek. Takže takhle to vyřešíte. Ano, pojď všechno. Ale počkejte dobrá ještě, počkejte ano. Ještě, řekněte nám ano. Něco k tomu litiu, protože mě by to samotného zajímalo, jak to vidíte vy, protože máte přehled, paní Jano. No takhle, je potřeba si položit otázku, kdo vlastní nebo kdo vede ČES. No. Jací lidé jsou v popředí? Teď o tom mluví pan VK každou chvíli, nebo každý pátek. No. A máte hned jasno, kdo vlastní tu
firmu, která dělala průzkum a vlastně si přivlastnila, ukradla to lithium v podstatě. Jo. A máte hned jasno, není to potřeba rozvádět. A to, jak pravil ten pan Empík s tím Miloušem Velkým, no tak to o něm já vím už hodně dávno, protože on v roce asi 2015 při nějakých těch jarních oslavách nezapomněl vždycky vykřikovat, že on je ten pán, co patří k těm, že no tak prosím vás, když někdo takhle zdůrazňuje to svý, že no tak asi v čích službách asi pracuje. Jo, já nevím, že těm Čechům to pořád ještě nedochází. A to vypadá, jako kdybyste byla na straně teďko těch chlívků milionových, protože ty proti... Ne, nejsem, ten chlívek to je stejná kapitola, jako prosím vás, to jako neznamená, tam je taky zastoupení sionistů, ve službách sionistů, no tak... Ale ty druhý, jo, jsou to ty druhý, no, jo, ty druzí, no, jasně. Dobře, tak jo, paní Jana, děkuju za radu. Ta rada je užitečná, jo, když to udělá pan Milan? Děkuju. Ještě teď večer, tak se bude divit, jaký zázraky to dělá. Představte si, že největší zázraky jsou takhle úplně obyčejný. Jo. Ano, díky. Dobrou noc. Tak, my ještě nejdeme spát, vážení posluchači a diváci, protože ještě máme 4 hodiny, takže ještě spát nejdeme. Ale já nevím, jestli Milan tomu ještě něco teda se pokusí říct, jestli mu to půjde. Já bych jenom řekl, že je zajímavý, jak v podstatě, když se o tom mluvilo poprvé, o tom lithiu, tak jak se všechna média předhánila v tom, že hovořila o tom, že to vlastně je fake news a dezinformace, že se vlastně nic neděje, tak to bych asi jenom tak dodal, jak oni o tom informují, že se nic neděje a teď se asi něco děje. Já teda dneska jsem to nesledoval, tak nevím, ale podle toho, co říkáte, tak se asi děje. Je to taková zprávička jenom tak bokem, jo? Taková nepodstatná, jenom aby dali prostě tu zprávu, aby nemohli říct lidi, my jsme nic o tom neříkali, tak oni to jen tak řeknou, aby to někde skovalo, zapadlo, no a jede se dál. Teď jde o to, jestli to zase opět někdo vyzvedne a poukáže na to. No. My to můžeme udělat, ale nás nikdo moc poslouchat nebude, takže je třeba, aby zase celá ta opozice, nebo co to tenkrát bylo, komunisti, SPD, všichni ty se postavili proti tomu, no a trochu to odáleli. Pouze to trošku odáleli, to vypadá. Ale už je to tady zas a ve stejných kolejích, možná, že ještě horších. Uvidíme. Takže lithium. Lithium, doufám, že se o tom ještě někdy budeme bavit. Jestli, Milane, nebo ty nic nemáš, mě by ještě zajímalo, co si myslíte třeba o tom, co se děje v tom Hongkongu, co tam vymýšlí ty studenti a podobně, ty neustálé demonstrace, versus to, jak o tom informuje Česká televize zase. Já mám malinký vsuvek, malinkatej. Ano. Když se demonstruje v České republice, a to už jsme zažili, tak se většinou nezapalují auta nebo nerozbíjejí výklady. Já co pamatuju, tak něco takového se dělo naposledy v době, když tady byl sjezd Mezinárodního měnového fondu. To ano. Se něco takového dělo. Jako a to byly, Praze, že... to byly ty cizí demonstrace. Ale nakonec se ukázalo, že to nebyli Češi. Jako, ano, že ano, ty ano. To propagovali nebo protestovali proti globalismu v podstatě, což byli i naši, řekněme, lidi, tak ty se chovali velice spořádaně a ty demonstrovali úplně ukázkově. To znamená, že vytáhli transparenty, někam šel průvod, dokonce povolený a tak dále, tam vykřikovali hesla a po nějaké době se v klidu rozešli a nikomu nebyl skřiven ani vlásek. Když vidím, že se někde zapalují auta a rozbíjí výklady, tak mě napadá jediná věc. Buďte se tam ty lidi pomátli, což není možný, a nebo jsou tam provokatéři, který úmyslně dělají takovýhle věci pro kamery mainstreamových médií, ty to natočej, aby vzbudili přirozené rozhořčení lidu. Ano.
Takže jakmile se někde něco zapaluje, převracejí se auta a zapalují se auta, rozbíjí výklady a tak dále, tak vždycky je v tom nějaká komedie, protože normální člověk, který jde protestovat v demokratické zemi, kde je protestování a demonstrování je naprosto v pořádku, legální, jako, a tak jako ještě jsem ani neviděl nikde zásahy policajtů, že by řezali, kromě teda toho, co bylo v 17. listopadu u nás, jo, ale to byla jiná moc, jo, takže by někde někoho mlátili policajti, protože jenom někde stojí, nebo že vykřikuje hesla. U nás ale ne, u nás samozřejmě ne, v Katalánsku určitě. No, takže to je takový jako zvláštní a to dávám to jako podnik zamyšlení, ale radši by, kdyby se k tomu vyjádřil Milan, ten o tom bude vědět víc. A ještě tu máme mezi tím telefon, volá Václav Plzně a nesouhlasí Honzo s tvým rčením, tak Václave. Tak naprosto nesouhlasím, to byl blábol, ale pravdou jako je jedno. Moment, jako co? To byl blábol. Co byl blábol? Konkrétně. Byl to blábol, že ne, co? Konkrétně. Všude, že prostě tam, když pokojně demonstrovali a takovýhle, takže nemlátili. Prostě to kecáte, ale to nevadí. To tak neříkal, ale on to říkal Václave. Moment, musíme to uvést na pravou míru. Klidně protestovali a mlátili a já nevím co. Ale dobrý, ale pane Hlavko. Bavili jsme se tady u nás, v České republice. Já se něčemu úplně jinému a nebudu se tady s panem Proutkem vůbec hádat. Ale tak, potřebuji vědět jedno. Vy. Halo? No, prosím. Slyšíme se? Jasně. Mluvte. Takhle, tam byly nějaké takové ty věci jako kolem toho litia a vy jste prohlásil, že SPD a všichni, já nevím, komunisti, já nevím, takhle. Naprosto, kdo na tom nejvíc vydělal, byl ten idiot Babiš. Ten na tom získal hlasy a ten v zápětí na to prohlásil, že s tím už nemůže nic dělat a předtím říkal, budu já, budu proti tomu bojovat. To musí být naše a takovýhle. Takže nekecejte takovýhle nesmysly, prosím vás. Fakt už mi začínáte dopolovat. Stejně jak VK a paní Jana, která kecá úplně nesmysly. Děkuju, nashledanou. Tak, prosím. To bylo tak velmi v osobní rovině, nedozvěděli jsme se nic konkrétního. Přesně, ale tak to je. Máte na to právo to takhle hodnotit a vidět, nic se neděje. Dobrý. V té osobní rovině právě bych to tak neviděl. Už jsem to chtěl zastavit, protože to nebylo dobrý. Takhle, já jenom tady mi píše zase jeden posluchač, že nejsme objektivní, ale že kritizujeme za každou cenu a to je naše jediná kvalifikace nebo moje. Kdybyste byl opravdu objektivní, tak už jste dávno věděl, že na ČTV jsou velmi často solidní pořady, ale my jsme o tom dneska mluvili, pane, který tady to píšete. Takže třeba konkrétně v sobotu v 17.20 tam byl podobný dokument, o jakém mluvil pan Piroutek. Ano, určitě, já jsem chtěl říci, já jsem to říkal na začátku, to zase posluchač neslyšel samozřejmě, že dnes i někdy nebudeme tak moc kritizovat, protože ne, že bych řekl chválit, to nemůžeme, protože když za měsíc jsou jeden, dva pořady, které jsou tak trošku uvolněnější, tak za to přece nemůžeme chválit, za to nemůžeme už tolik kritizovat, ale musíme na to, jak si, nebo můžeme ale na to, jak si ukázat. Vidíme to tam, vidíme to tam, naopak od nich, kteří nás neustále napadají, že my samé proruské a já nevím, jaké dezinformatorské pořady a podobně, jo? Což říkají ti samí, kteří jednou za čas tam opravdu něco dají. Takže jsme hned na začátku našeho pořadu pochválili tu Primu, že v tom pořadu Utajované příběh českých dějin se řeklo úplně naplno, ano. Jak byl Gorbačov podvedený s NATO versus Varšavská smlouva, že 17. listopad byl v režii STB a že to mělo určitě nějakou povolenku ze západu a tak dále. Takže za to chválíme, to se dosud na mainstreamu neobjevilo. A já jsem si takže sadil. Já jich chválím, klidně, já se nebojím toho slova. Proč ne? Pochválme za to, že to konečně se tam objevilo, jo? Ale nejsme z toho nadšení úplně, protože toto by měla být samozřejmost, že budou objektivně informovat, to znamená pravdivě a úplně. Ano, přesně. To tak. Je objektivní informovat. To znamená v souladu s novinářskou ctí, ano, pravdivě a úplně. A já jsem poukázal na to o tom osévání mraků, no, prostě o tom chemtrailsu a podobně o té klimatické změně. Jak se na to je možné kouknout i z jiné strany, velice zajímavé strany, která je jinak tabu na těchto mainstreamových médiích.
Takže neříkejte, že neříkáme, i když vidíme náhodou něco, co to, ale to je málo, to je hrozně málo za ty peníze, které berou. Já bych tak, ještě můžu mám tu telefon, ještě volá Česmír. Česmíre, si vysílání rovnou, prosím. No dobrý, tak zdravím jako účinkující a i tebe. Prosím tě, teď, jestli jste to tam viděli nebo slyšeli, nebo psalo se to tam, i Babiš teď dezinformoval ukrajinský lid a ukrajinský média, ano. Protože on tam řekl normálně, jo, že vlastně celé Česko, jo, podporuje. Jo, ne, jako jsou, ano, podporuje anexi a nepodporuje normálně, jo, aby Doněcko a ta druhá, to, aby vlastně se osamostatnili, protože se bojí přesně, jako se báli ty lidi na Krymu. Jo, takže tady vidíte, jedno je tady Srbsko, nebo ten, jak se to jmenuje, ty to víš, ten. Kosovo? No. O Kosovo a na druhé straně je tohle, takže jak se to hodí, jo. Takže ano. Vidíte, že i ten Babič je dezinformátor, jo. Takže ano, tím padl, i když některé věci dělal dobře, ano, když některé věci tady jako dělal dobře a druhý zase ne, jo. Takže tady to opět ukazuje to, co říkal Honza Peroutek, že nemá smysl měnit jednotlivé lidi, jak to chtějí milionový chlívek, ale že jediný smysl, co je změnit systém. A ty lidi už se změní s tím potom, s tím systémem, ale jednotliví lidi ve stejném systému budou zase stejní a budou se zase chovat stejně. Jo, takže akorát budou maximálně bojovat v tom systému mezi sebou, což se naprosto krásně dneska děje. Ale aby to bylo pro lidi, pro ty běžný lidi, tak to bohužel v tomto systému nepřipadá v úvahu. Jo? Tak to je úplně, jo, tady se to jasně ukazuje. Takže Pavel, ještě bych chtěl říct, že tam Tom Peroutka byl dobrý, já pak bych chtěl taky s ním mluvit, ale to je kolektivní kybernetiky a tak dále, ale tam měl taky pravdu, protože, jak říkám, systém, rozumíš, za to nemůže, protože nemá ručičky, nožičky, srdíčko, ale můžou za to ty lidi, neboli ta nomenklatura, jak on pravil, a takhle by se měl hovořit stále, jo. Jo, přesně, no. No to už ani nechci vyslovovat, to bych si zlámal jazyk. Jo, takže tam je špatný, jo, jako jsem to vždycky říkal, že někdo řekne Česko a to děkuju teda pane Peroutka i vám, protože, jak se řekne, Amerika za to nemůže, protože tam je taky, jak se řekne, těch 95% lidí, kteří si chtějí užívat a pak je tam zase ta pitomá nomenklatura, jako je to tady u nás, který to dělají, jo. Takže nějaký, jo, ať si tam Babiš mluví za sebe, a nebo jak jsem to já říkal, ať si tam veme teda podpisovou akci, a to souhlasí s anexí, kdo ne, a uvidí to. Já jsem to minule říkal v jednom taky pořadu, teď už je to 96 lidí, který jsem oslovil a už se mi nechtějí, a jenom jeden řekl, že to je anexe. Ostatní, jo, řekli, proč vůbec mluví za nás Babiš, a anexe to nebyla. Bylo to rozhodnutí normálně, jak se říká, skoro 100% normálně lidí, který tam byli. Tak, to je všechno a děkuju vám teda, jo? Tak, naschle zatím. Tak jo, díky Česmíre. Milane, chceš k tomu něco říct? Ty jsi pozorně poslouchal, to nekašleš, když to... tak teď zkus asi něco promluvit, když nemluvíš, tak nekašleš. Tak zkus, jestli to bude. No, já myslím, že on to dělá celou dobu, pan premiér, že on říká vždycky na různých místech to, co zrovna je pro něj tady řekne voličům, že s něčím nesouhlasí, že je proti tomu, pak odjede do Bruselu a tam už je pro. Se nám nějak... podobného bylo. Sekáš, chviličku. Tak já jsem tě vypnul ten obraz, aby to bylo lepší. Zkus to teďko mluvit ještě jednou, prosím tě. Říkám, že se mi vždycky líbí, jak něco řekne doma, že je proti tomu a pak popojede o pár set kilometrů a už je pro. Takže on vždycky mluví pro různé publikum, ale to si myslím, že dělají všichni, že... Takže on tam řekne, že jsou všichni pro, protože tam něco potřebuje jako vypadat dobře nebo tak, takže to bych asi nepřeceňoval, to dělají všichni politici. Dělají všichni. Ono to jinak nejde v tomto systému skutečně, To bohužel. Nevím, jako mohl taky neříkat nic, nebo to mohl říct jinak, ale myslím, že mu je to jedno, tak on vždycky řekne, co je zrovna pro něj výhodný. V tomu poradí jeho PR manažeři. Tady mi píše posluchačka Lucka,
Litium bylo České republice již ukradeno a teď jí je za stovky milionů australskou společností nabídnuto se na těžbě podílet. Jo, takže ona to úplně takhle jako obrací, to je zajímavý. Ale možné je všechno. Opravdu si musíme počkat, jestli se to opět někdo chytne. Žádný volby nejsou, co? Tak se to někdo chytat nebude. No, dobře, no, tak uvidíme, jak nakonec zjistíme, že ještě na to budeme doplácet. A ještě jim tam budeme stavět zadarmo tu infrastrukturu, aby tam mohli těžit nějaký cizí. Buďme rádi, že tam tady zaměstnají těch 50 nebo 100 lidí a za to musí být rádi, protože takhle se to běžně děje ve všech těch průmyslových zónách, že jo. Tam se udělá infrastruktura, udělají se prostě veškeré přípojky, všechno, pak se tam nechá postavit tou firmou, i když doví, kolikrát to nestaví ani ona, takový ty opláštěný baráky, za pár dnů je to hotový. No a pak už ta firma si tam pěkně jenom vydělává penízky, zaměstnává tam naše otroky, vydělává penízky a ještě má většinou, anebo aspoň dřív to tak bývalo, daňové prázdniny 10 let. Za to, že nám tady to. Takže takhle to je. A z toho lítia to dopadne podobně určitě. Prosím. Ano, promiň, Pavle, jenom ještě bych tomu dodal, že to je podobný princip. O tom teď taky budu psát, vlastně to vyjde v té prosincové šifře o tom, jak se tady privatizovala voda. A to je jakoby podobný princip, kdy v podstatě města, vodárny platí údržbu a infrastrukturu a opravy a vlastně zahraniční koncerny si koupily jenom tu část, která vydělává na té vodě. To znamená, to je jako to tak se, s vodou. Že, ano, ano, to je voda. Ano, takhle se privatizuje tady úplně všechno, na čem se dá vydělat. Ano, to je naprostá pravda. Víme o tom, taky o tom máme tady pořadu o té vodě. To je neskutečný, co vyplývá na povrch, co se tam děje mezi, právě mezi těma politikama, ano. Jak to prodávají ty politici, které my si volíme. A ty tu máme další telefon. Web Pravda o vodě. Ano, přesně to je ono. Radka Novotného, myslím. Ano, přesně to je ono. To tu máme velmi často. Je důležitý, jo? Ano, ano, ano. Tak prosím, jste ve vysílání. Takže dobrý večer, tady posluchač Jaroslav, východní Čechy, zdravím vás všechny tři pánové a mám jenom takovou malou poznámku vlastně k tomu Babišovi, jak na Ukrajině vlastně on říkal, že nesouhlasíme jako on a my občané s anexí Krymu, že a takovýhle měl prostě tam ty silné řeči, aby se jakoby jim zavděčil a celý asi Evropský unii a jsem zvědavý, jestli by takhle mluvil o situaci, kdy Amerika, pan Pompeo, mistr Pompeo, vlastně posvěcuje a uznává Izraelem zabraný území. Ano, přesně tak. To je prostě něco neskutečného. Izrael si tam dělá, co chce, zabírá si území, staví si tam ty osady a pak Amerika mu to uzná a to je všechno v pořádku. Ano, a přitom se říká, že celý svět jinak to neuznává, včetně Evropské unie celý, ale Amerika to uznala a už je to všechno dobrý. No, Bibi děkuje, až takhle, no. No, až děkuje, až to, no, a je to v pořádku a nic se neděje. No. A v tu chvilku je to všechno, jak má být. No, musíme si chvilku počkat, oni začnou taky otáčet nejde, samozřejmě. Nejde už jenom o to Kosovo, ale je tady i tohle, že jo? Jsou ano, tady ano, ano, i tyhle zabraný území prostě a my to nevidíme. A to se z mainstreamu určitě tohle nedozvíme. Ne, tady to ne. Zprávu, že to ne. Nebudou říkat. Dobře, díky moc. No, děkuji. Nashledanou. Já ještě teď se tady, všimněte si nahoře, ty to nevidíš, Milane, ale já ještě mě dovolá, ale já ho nevemu, protože tady ještě musíme, no už mi to se přeskočilo, sakra práce. A některé americké firmy, tam bylo napsáno, už dostaly jistou licenci na obchodování s Huawei. Jo? Takže s firmou Huawei, víme o co jde samozřejmě, ty jen to tvrdě zakázali, že jo? A najednou některé vybrané firmy už můžou normálně s Huawei obchodovat. Tak co to zase znamená, tohleto? Že jsme si všichni rovní a někteří jsou si rovnější.
To tak bylo všude, že? Milane, co ty na to? Prosím. Co ty na to říkáš? Nebo ty jsi neslyšel teďko? Mě to tam trošku teďka seklo, tak jenom poslouchám. Takže některé konec, americké firmy již dostaly licenci na obchodování s firmou Huawei, už čili se na to nevztahuje to, ten zákaz. Takže postupně, co to mělo znamenat? No, tak tam šlo o to, je podle mě, kdo, aby jim prostě moc neutekli technologicky to, aby se jim to znepříjemnilo. A nevíme, jak se dohodli v zákulisí, to znamená, mohli na tom profitovat, mohli se dohodnout, ale rozhodně to bylo kvůli tomu, protože kdyby to ovládli první, tak už je jakoby Američani nechytí a tam šlo o velký, o velký peníze, o velký vliv. Ano, ano, tam šlo o ty sítě 5G. Tam šlo o ty 5G a ano, oni je velmi zbrzdili, a díky tomu prostě je trochu odstranili a teďko hold už jim to nechají, když už se to tam všechno přivlastnili, skoupili a podobně různé ty frekvence a já nevím co všechno. Tak a máme tu ještě Petra Lufta. Petře, prosím se vysílání. Dobrý večer, zdravím všechny diváky, posluchače, hlavně hosty, dva významní. Já jenom krátce ještě k tomu lítiu. Tady ty věci, které dneska už jsou jenom důsledky a nemá cenu už je moc rozebírat, mají ty primární záležitosti ve špatných zákonech a v ústavě, kde by mělo jasně být deklarovaný a zajištění ochrana nerostního bohatství tady toho státu. Je to v kouli, protože, jak je vidět, protože to bylo velice vágní, tak si s tím dělají, co chtějí. Už jenom to, jak můžou dát právo dopředu firmě, která sice dělá jaksi výzkum toho, hledá, a oni už mu dopředu řeknou, že on bude mít výsostný právo na těžbu. Co to je? Tam měla proběhnout veřejná soutěž, jasně řečeno, my vám stát a nerostný zadáme. A patří lidu. Ano. To patří lidu, my vám zadáme, abyste to našli. Ano, zaplatíme vám za to a nazdar. Najmeme firmu a s tou dohodneme, za co nám to vytěží. Ale ten hlavní výtěžek bude státu. Ano. A jak je vidět, tak tady v tom je až zločinej postup, ale to se jedná o tu vodu, o všechno naše státní národní bohatství. No, strategický suroviny, ano, strategický suroviny, doslova. Tak, a to je ono. Dál není třeba o tom nějak diskutovat. Ano, takže přesně. To jsem jenom krátce chtěl emotivně. Že jste to perfektně, přesně tak to je. Díky tak moc, jo, Petře. Tak to mějte hezky, naschledanou. Taky, děkujeme moc. Milane, hodinka, kterou si tady strávil s náma, vypršela a celkově 2 hodiny taktéž. Já bych ti dal slovo ještě na závěr, pokud máš něco na srdíčku, co jsi chtěl říci, můžeme trošku přetáhnout a hlavně už na závěr hoď nějakou rozlučkové slovo. Ano. Optimistické, pokud možná. Optimistické. No, myslím si, že bychom se neměli rozčilovat, pač nám to stejně nepomůže. Takže je dobrý vždycky si uchovat nějaký nadhled a třeba se i zasmát, i když to není úplně vždycky k smíchu. Naopak, já se směju, už jsem dál tím víc to, co říkají v té české televizi. Ale samozřejmě nepolevovat v tom... V té snaze se o to zajímat, protože je vždycky lepší vědět nebo tušit, o co jde, než se na to úplně vykašlat. Takže já bych jenom řekl, že jenom to nesmíme brát až tak vážně a můžeme se tomu občas společně i zasmát. Takže to je jedna věc. A druhá věc je, že se blíží Vánoce. A tak pokud budete někdy váhat třeba, co komu dát za dárek a tak mám pro vás jeden tip. Možná byste někomu mohli třeba věnovat předplatný šifry, že by mu to udělalo radost, protože to je v tom duchu, jak se tady bavíme a je tam spousta informací, tak je to takový jednoduchý, že nemusíte vymýšlet a nikam chodit, tak to je jenom takový ode mě nápad a budu rád, když třeba někomu s tím děláte radost.
Možná ještě řekni, kolik stojí takové roční předplatné? A roční stojí 588 a je tam 12 čísel vlastně, anebo se dá i pořídit půlroční za 294 korun. Dobře, to je jenom tak pro informace. Můžete k tomu dostat i dárkový certifikát, takže vytisknete jenom daty do obálky a pak to začne normálně od ledna chodit. Dobře, děkujeme moc. No, taky děkuji. Honzo, teď si na řadě ty ještě na závěr. Já jenom na závěr bych velmi krátce chtěl ještě reagovat na toho posluchače, který pravil něco o blábolech a byl osobní. Ano. Já jsem chtěl, možná, že jsme si jenom nerozuměli, já jsem jenom chtěl říct, že některé demonstrace jsou naprosto v klidu a nikde nikoho nemlátěj, což bylo i setkání Milion chvilek, tam nikoho nemlátili, probované, ale třeba toho 17. listopadu, když to bylo na Národní třídě, tak tam byli samozřejmě provokatéři a řezali tam ty lidi doopravdy, to jsme jako viděli a máme osobní svědectví, ale potom, když už se scházeli lidi na Letný, tak nikoho nemlátili. Takže jako je potřeba vždycky rozlišovat a zkoumat, jestli někde jsou nějaký provokatéři nebo nejsou. A většinou tam, kde se zapalují auta nebo rozbijí výklady, tak většinou to dělají provokatéři a ne lidi, kteří demonstrují za nějakou konkrétní věc, která je politicky v podstatě akceptovatelná, je to demokratická věc. Takže myslím si, že žlutým vestám škodějí všejaký lidi, kteří tam občas udělají nějaký binec, že těm hongkongským jaksi demonstrantům škodějí ty, kteří tam zapalují něco a proč něco zapalovat, když demonstruju. To je přece nesmysl, ne? Na co? Takže tohle bych rád, aby si lidi uvědomili, že demonstrování je naprosto v pořádku. Já jsem naprosto v pohodě s tím, že Milion chvílek můžou demonstrovat, protože to je znak demokracie. To je dobře, jakože můžou. Otázka je, jestli pak budou mít moc něco svrhnout nebo převrátit příliš, jo. Ale jako to, že můžou demonstrovat, je naprosto v pořádku, to se nemůžeme zlobit. A ještě jsme taky rádi, že tam nikdo nemlátí pendrekama nebo dokonce nezabíjí, jo. To je fajn. Takže to jsem chtěl jaksi vyjádřit. Možná, že jsme si jenom nerozuměli. To je všecko. Děkuju. Přeju krásný večer mým kolegům Milanu Vidlákovi a Pavlu Hlávkovi a vám všem posluchačům a divákům. Taky přeju všem hezký večer. Děkuji všem, i vám přeji taktéž hezký večer, dobrou noc a já bych vás chtěl ještě pozvat na můj zejtřejší pořad od 19 hodin. Bude to právě s reformou společnosti. To jsou takové ty pořady, kde se nabízí jakýsi konstruktivní řešení toho, aby se změnil tento systém. Ty jistě, Honzo, určitě víš, o co jde, že? A ono to má hodně společného právě s tvou, ano, má. S tvým koulesem. Já taky nechci jenom analyzovat, ale rád bych i nějakou syntézu, to znamená navrhovat řešení, co ano. zlepšit, jak ano, to ano, udělat, ano, aby ano. to bylo pro většinu občanů lepší, než je to teď. Tak a nejde. Měli by tam být zítra tři hlavní protagonisté, pan Schlimbach, pan Mix a pan Ježek taktéž. Všechno inženýři, takže žádný ořezávátka, který vám tam... Od kolika hodin, prosím, že to, Pavle, je? Od 19 hodin do 21 zítra. Jo, děkuji moc krát. No, takže koukejte se, prosím. No a teď už se mějte moc hezky a ještě jednou dobrou noc. Dobrou noc.